Už vítej, MJ, vítej. Dneska je to spíš na vás, nevím jaká bude kvalita, všechno mi to tady zlobí a drbe se. Jinak, důležitá věc, budu hrát to, co budu chtít. A koukám, že to fakt docela vysírá. Také lekce nemám náladu, ale to nevadí. Nazdar, Dodgy. Takže pokud si chcete zahrát, taky dojde i na Dauntless. Tvoří se mi procesor hned. Super. Jinak chci vás informovat, odchází mi grafika, proto začínají být horší streamy a já si ji nemůžu dovolit. To je super. Jo, zapni, klidně mě zapni. O. Paráda. Ano. Vynikající příjem, vynikající. Super. Vážně. Tak jo. Můžete psát do chatu, co byste si přáli za hry, třeba i mobilní PUBG a tak dál. To nevadí. Mám lagy u sebe. Chtěl jsem dělat ještě hudbu, abych se tady nenudil. Nevím ani, proč mám takovouhle mouchu dneska. Tak aspoň pár expů. Pokud tady vydržíte, budu velice moc rád. Myslíte, že v 10. sezóně dodělám tohleto? To asi ne. To je hrozný Sentinel. Cený snímky, nevím, proč mi to ukazuje tolik. Pomalu to klesá, takže by to mělo být pak good. PUBG Mobile klidně, OK. Pozorňuji, nehrál jsem ho, je možný, že jsem ztratil i účet, takže pak když budete koukat, tak není problém. Dneska je to úplně jedno, ne jedno, ale ovšem možný. Jdi do prdelky na fialky. No, ještě mi... Jo, jasně. Víš co, říznu tě palici. OK. Ten nový update není zvědavý na tohle. No. Tohle taky je zbytečnost. Možná, že to vyřeší, když to dám na 30. Máte radost, že mi odchází grafika? Možná kvůli tomu jsem taky jakože podroušenej. Oh yeah. 19, už to leze dolů, takže by to mohlo být dobrý. Další věc, přidali se problémy i s kódováním. V tomhletom vedru. Jo. Super. Tak jo. Nějaký kill určitě bude. Přes jaký streamuju OBS Studio, protože má více voleb, ale nejvíce voleb, pokud teda opomenu to, že už je to starý, tak Broadcaster, přesto šlo jednou Battlefield 1 a já jsem si všimnul, že jsem nezměnil hashtag jako, ale to je jedno. To nevadí. Tak jo. Koukal jsem, co budou prej skiny s robotama. Jinak v Dauntlessu tam je problém, já potřebuju 2 orby, když to řeknu takhle, jako 2 orby, které jsou velice vzácný. A já Skull Orb, nebo tak nějak to je. A mně se pořád nedaří. Teďka ještě k tomu přibyl další challenge.
Dneska se na to samozřejmě podívám. Jo, už to ani hrát neumím. Super. Ano, náboje, ty se hodí. 16, polez z dolu a nezlob mě. Nevím, jak je to teďka na streamu, stream jsem zavřel. Tak, když nebudu mít tyhle orby, tak nemůžu vykraftit speciální vlastně helmu. Ani speciální zbraň, která se jmenuje Molten Edit. Je to něco jako od toho Skerna. No, zase si na něj nespomenu. Jo. I season vlastně už jsem trošku načepoval. Od ty kočky, no, když se to tak vezme kolem a kolem. Asi tak. Já vám to pak ukážu a vy pochopíte, co chci říci. Prej se má něco ukazovat, kde bude zóna. Aha, tak jo, tak nahoru. Hej, tady jsem měl ten failik. Víte, co má pod tou sukní? Tepláky. A víte proč? Protože je zima v tomhletom vedru. No. Další season kupovat nebudu. Nemá cenu pro mě. Ani nevím, co bude do budoucna. Pokud chcete hrát, tak pojďte si zahrát. To budeme jenom kecat, chillovat, tohle, já to všechno stíhám. Tak. Jestli jste neviděli včerejší stream, což je škoda, a jestli jste neviděli Beyond Two Souls, tak to je fakt velikánská škoda, protože teďka mám portování. Ping 500, no super. A už to bude dobré. 13,6%. Tak je to fakt škoda, protože tam zase se mi stalo Heavy Rain. Já jsem nechtěl, ale ona se zabila. A tady je to... Já jsem nechtěl, omylem mi nereagovala klávesnice, no. Takže 6. stream je úplně top. Pozor. Jo, prej koule taky praskám, se dneska podívám. Větrný prdy. Aha. Takže jo. Škoda, že view klesá. Odběratelé nechoděj na streamy. Ne, jasně, bedvo. Proč bys nemohl? Jo, zduř. Hraju, že chci. V názvu je jasné. Název je jasně daný, takže vlastně je to na vás. Jestli si chcete zahrát, můžete. Není to těžký. Do prčic, do kvančic, tyhle prostě je pic, no. Aspoň mi pomůžete s expama, i když víky nesplním. Tak bych chtěl trošku pokročit na svý mapě Hayden Hotel. Je škoda, že to nemůžu postnout, někdo by to třeba ještě poupravil, je to až pro 10 lidí. Já běžím určitě blbě, mám takový dojem. Jo. Super. Okay. Zdůř, Jakube, já vás tam všechny vítám, hlavně prosím vás, potřebuju 4000 views. A taky komentáře nebo tak, ale to je všechno na vás, já vás k tomu nutit nebudu. Se stmívá a já tady teprve, ano, 53 ping, 11 drop na snímkách, takže se to pomalu zlepšuje.
Nemilá zpráva. Nevím, jak dlouho budu moct streamovat, protože grafika mi odchází. Začíná se přepalovat. Ona už je taky nějakou dobu starší. Utíkej! Ty blandáže. Ty jsi dal win v PUBG, ano. Já jsem PUBG zrádce, takže já ti negratuluju. Zradil si PUBG, dal si win. OK. Vážení, nemůžu všechno stíhat, pochopte to. A důležité pro mě je, že já třeba chodím dělat jiné věci, musím si uvařit. Teďka připravím, těším se na vás, že přijdete, že tady budete. Já vím, že máte své povinnosti, že chodíte ven, konečně, že někteří z vás chodí ven a že se snaží. Ale já u tohohle nemůžu být pořád. A chtěl ukázat, což jsem včera vlastně, ne zítra, no zítra vám ukážu zbytek, to bude asi taky na 3 hodiny. Říkal jsem, že arénu, zónu 51, nejvíc Bedvík, OK. No teďka už tady asi umřu, ale... že to dostreamuju a ono, když tady nikdo není, tak já nevím, co mám mluvit, na co mám odpovídat, že jo. To je takový, jo, fajn. Takže, 2, že to nedám, 1, že to dám. Vím, dobrý. Já vím, já vás chápu v tomhletom. Důležité je život, nesedět u F-moru. F-mor je jenom zábava, je to hra. Proti žádný hře nic nemám, žádný disputát ani tak. Ale že tam je brokovnice. A do prčic. Jak dlouho? Asi tak zhruba rok. No od 6:30, takže 6:30. Jako když to sečtu celkově, tak jsem zažil její první začátky, jo. To vypadalo docela good. Ale nevím. Pro mě je každá hra, já ji hraju tím způsobem, jo, fajn. Chci ji hrát ji budu, protože mě to baví. O, mrtvola. Sedíš na vodě. Bože, bylo by to gůly. Takže cca, když to sečtu, 1,5 roku čistého času. Ale mezi tím jsem měl spoustu jiných záležitostí, povinností a tak dále. Když si tím neprojdete všelijakýma věcma, tak je to k ničemu, že jo. 9%, už se to zlepšuje, no ještě mě tady brzdí kopec, ano. Ano. Tak já použiju drona. To jsem to nechtěl. Jak nevím za co, ale dostal jsem další vrep. Teďka je na brokovnici a brokovnici tady nemám. No jasně. Pojď, už jedem. Nahoru! Divím, že se neptáte, proč nemám mapu. Rád koukám na oblohu. 8,6%. Takže nevím, co budu dělat, no. Plus ještě zdravotní problémy. Hele, tamhle týpek. Ach jo. Jen nemám hnutí. Dobrá. Duř Béďo, no já jsem ti psal, ale nevím, jestli jsem tam napsal to GTA. Dneska GTAčko v tomhletom streamu bude taky, nebojíš se. Takže jako jestli jsi nachystaný, já myslel, že jsi na dovolený. No tak pojď. Jo, ty jsi teďka vstal, nespal si, ach bože.
Co je to za svět, když nás zapravdu chtějí zavřít? Moje zkušenost. Já jsem v zóně. Ten dav nemám, to se omlouvám. A neptejte se mě na Breville, protože poslední 3. stream, jestli byly 3 streamy z Breville, to už je nějaký měsíc, tak z toho jsem fakt velice nadšený, že tam nikdo nepřišel. 27. To mi bylo. Počkej, frajere. Jo, tamhle byl, tamhle si, takže... Přišel syn a neměl jsem ani na něj náladu. Tak jo, kdo si chce zapařit? Dnes ještě doma, hodilo by se. Jestli můžeš teď po hře. Večer mám práci, jasně. Takže ty už to bereš jako práci, ježišmarja, co to je, ty vole. To je moje hlava schovaná v kečupu. OK. Ne, to jsem nechtěl, teď oni mě to prodali, nějaký svičky, takže OK. Jinak, jak vidíte, streamuju přes plochu, takže... Počkat, Bedvíka, já ani nevím, že tě mám ve friendech. Hej, friendy, jak to, že? Čau, friendy, mole. Ahoj. Čau. Hele, dej si trošku zmrzliny, ať nezníš tak nějak podezřele, jo? No, teď nemám chuť. Nemáš chuť? To nevadí. Ale jestli máte Dauntless, dneska bude i Dauntless, bude cokoliv prostě. Vaše přání... To nemám, ale možná přijde. Jo, vaše přání je vaše smrt. Nebo tak nějak. Já to chtěl napsat původně. Hele, nechceš tam dát místo skvodu třeba svody? Jako 2? Cože? No, Jo. No, to by bylo docela... Aha, tak jo. Neznamená, že já jsem tady lídr, že musíte prostě mi dávat promo. Ale je to hezký. Ani nevím. Ale jsi trochu potichu. No já u toho nesedím. Aha. Počkat, možná, že mám stlumený mikrofon. Váženě, možná, že máme stlumený mikrofon, ale to moje menu bylo lepší než teďka, co mají tady. Tvůj type. Cinematic Takže party, ne, já tě mám dost na hlas. Já jsem akorát mluvil potišejc. Jo, to bude ono. Tak jedem. Ale nemáš náhodou sukni s teplákama, prosím tě, že by si se jakože navlíknul, ať jsme stejný, co? Mám jenom jeden. Nastartuj. A zase. Ale teď do koho potahá? Počkej, máš rýmu? Vzal si Mirka, rýmu si nevzal, jo? OK. Já vezmu slepice. Tak. Jak se mi to tady přehodilo debilně. Tak kam jdem? Víš co? Vyber si ty, seš u mě poprvé. Pak si vyber. Já nevím s tou mapou zacházet, tak třeba... No, tak skákej, no. Ne, nevím. Tady máme Okay, tady máme rektal. Tady všude je rektal a tak dál. Jak jsem chtěl říci, děkuju za včerejší vlastně zahrání, i když jsem měl fakt těžký období zase, klasika Maserovic. Jestli někdo vy, anebo někdo oni sebere náboje, budu zlobit, protože náboje to je... Já si když tak dám. A já chci akorát konstatovat a udělat si z toho srandu, protože náboje to je moje. Ups. Jak jsem spadnul, tam je zbraň nahoře, jo. Chce mi rozsek stream, doufám, že se to navázalo, a teďka už... Už není. No, tak musíš refreshnout. Chceš jí? Koho?
Tady máš. Ne, to nechci. Teď netrefím ani mouchu ve stodole už. Já taky ne. Jasně, zabiju je všechny jedním nábojem. A víš co je, jaký je rozdíl mezi kečupem a masérem? Víš, Cože? jaký je rozdíl mezi kečupem a masérem? Ne. Že kečup můžeš doplňovat pořád, jako třeba lahev, ale masera nikdy nedoplníš. Jo. Já vím, že to nechápeš, třeba jednou to pochopíš, to je ze života. Ne. No dneska je zataženo, u vás je teplo. Hm. Já nevím. Tady. Jo. Já už jsem si zvyknul, že to je rozpixlovaný. Ach bože. To pak to tam nevyskočíš? Jo, vem si náboje. Chceš? Ne, já vždycky, když hraju třeba s Béďou, anebo s někým jiným, a chci potahat, tak mám jenom náboje a nemůžu podpořit, že jo. Proto jsem chtěl jakoby dělat si z toho srandu. No tak kam půjdem? Půjdem sem. Tady na drona třeba, jako... Nebo Dusty, divot. Dusty divo. Políží nás nesejmou. Neboj se, nebuď skeptik. Já tam naběhnu, víš co, oni se leknou a pak mě zabijou. Tak. Nikdo tu není. Hele, už si někdy dostal tady z té zmrzliny tu bednu? Ne. To je dobrý bůh, co? Nebo to udělali schválně? No a už není, vidíš to? Jo, dneska ti povolím, máš houbovanou, jo? Ne. Jo! Tak kuřát upečeš, tolikrát si člověkem. Pardon. Já jsem chtěl mezi tím dělat trošku hudby. Budu dělat v GTAčku, budu dělat cokoliv budu chtít. Pokud nemáte GTAčko, vůbec nevadí, u mě se najde úplně všechno. Hele, náboje. Hlavně když přijdete na stream. Tak a zůstanete tady aspoň tak třeba půl hodiny, nebo já nevím. Já mám v čudu grafiku, tyjo, z těch veder. Lázení mám suprový, ale normálně se mi vypejká grafika, tyjo. Ne. Počkej. Košín. Hlavně Jo. to nevadí. To nechci. Ne, chceš něco? Víš co chci? Jednu výhru, že mi tam No. někdo naběhne a střelím doleva. To už by byla druhá, ale osobně v této sezóně ani jedna. Promiň, cože tady se vysává. Že máš vypnout vysavač a chci jednu výhru, nalákat někoho, aby tam vběhnul a já budu střílet jako bacha, prostě a plesk a máme Jo. total win, že jo. No. A nebo budeme hrát v okrajovky, ty mi docela jdou. Jej. Tak. Jsem trošku zmetelený z toho, že to je Fortnite. F. Franta. Morris. Vy jste náhodou nevěděli. F-Mor. Neurážím žádnou hru. Jo, už zase naskočilo. Tak, proč já tady běhám? Jinak Véďa se vám omlouvá za to, že právě přistává na letišti jeho nějaký vysavač, ne vysavač, ale letadlo. Bacha. Jo. Rychle pryč. Počkej, já se jich nebojím, tady jsou dva. Teď neuměj střílet, ty vole. Ty vole, to jsou větší lamky než já, sám dohromady. Ne.
A mě to baví, a mě to začalo bavit. Nevadí. Nevadí, já je potkám ještě příště. Jo, jinak jsem měl malýho youtubera u sebe taky. What? No tak Béďo, kde pak seš? Trapný obrázek, co jsem to dostal? Neumějí střílet a zabijou mě, no, to mají hashtagy. Já tomu budu říkat hashtag. OK, přesně tak, takže co tady máme novýho? O bože. Péďo, startuj. No, přesně tak. Nějak toho přistávání, to, počkáte, Boeing 4747, to si nevšimejte. Dneska letenky rozdáváme zadarmo u mě, teda spíš Béďa je propaguje a já je vlastně uvádím v potaz. Takže propad snímku je už v pohodě. No. Z toho bych se mohl asi vyčůrat. Teď mě neslyšíš? Mám víc zařvat? OK, a Béďo, já tě musím trochu ubrat. Dobrý pokus. Brácha tu vysává, jo? V pohodě. Co děláš? Sedím a čekám. Děláš? Menu se mi nelíbí vůbec. Takže kdyby náhodou něco bylo v nepořádku, napište mi, budu velice rád. Vím, že se objevují artefakty, ale to je kvůli grafice a kódování a změně YouTube. Kódování, který přichází. A já nevím na jak dlouho. Jo, to nejde. Ach jo. Teď co vám můžu pustit? Brácha umí s vysavačem, já myslel, že s letadlem. Vlastně to jde jak... Děláš! Třeba to dělá na schvál. Takže... Počkat sem. Nahoře máme jednoho. Do prdelky na fialky. Do prdelky na fialky prostě. O bože, to je zase... Eďo, kde jsi? Pojď sem. Máš tam jednoho na levé straně, nebo uprostřed, jo? Jak je barák. Běžím za tebou. Aha, tak už ne. No tak stejná. Jej, kde jsi ty? Ty vole, umíš střílet jako? Pozor, Boeing přistává. Pozor. Jo. Takže kolik máme? 16. Vážení, já nemluvím do vysílačky. Tak. Máme ještě 2 hry, pak se přesunu na Dauntless. Pak se zase všechno to takhle protočí, tak nějak, jo? Ano, vysavač mi odpovídá. Vysavači, seš tam? Haló, vysavači. Jo, je tam. Dobrý, všechno v pořádku. Tak. Wow.
To nevím, co na tohle, ale dobrý. Jasně, brácha luxuje, ale tak jako to luxuje před dovolenou, počkat, nebo nemůžu říct... Bože. Já se tady bavím s vysavačem, to vůbec nevadí, Béďo. Takže, jo. Nacpi, ještě taky potřebuju s vysavačem, nacpi to tady do toho Cadillacu, nebo co to je, vlastně Mustang. Ten. Mně to fušich nepřipadá odporný. Tak jo. Jdeme Lagunu, jo? Tak příště si taky vyber, Béďo. Předtím tady sám fakt letím a vůbec nevím, jestli se vás ptám. Hlavně poslouchám, přepínám na vysavač. Vysavač je ozvi se. Takže můj vysavači. Vysavač neumí zpívat. Dobrý, tohle by šlo. Péďo, jsem v boudě. Pojď, mám jedno milíčko, pojď. No, tady. Běž do ty buďky. O, trapka. Ne, schovej se tam, já ti to tam hodím. Pojď. Ach jo, tak dobrá no. Tady by nikdo neměl být, ale na druhé straně, nebo na lodi. Kolik mám myš na dvojku? Třeba by mě zajímalo, jestli z vás někdo dokáže udělat sestřih z mých určitých streamů. By byla docela sranda. A jako s dovolením, pak byste připsali třeba jo. Jo, ano. OK, to zavřu. Jestli byste chtěli udělat hudbu k tomu, tak by to šlo. Počkej! Máš to milý. Hej, Veďo, stůj, na, koukej, tohle mi tady překáží, vem si to. Jo, pořádně si krkněte, když mám lak. Co? Ten tvůj bratr je fakt nějaký hnidopich, ne? Jako, dokáže vysát jeden malý koberec. Našel dobrýho. Tohle máš milý. Hailey. Jo. Taký náboje, jinak nic. To neříkám, že rád Fortnite nehraju. Mám tady frajera! Co? Tady je přede mnou! Už jdu? Spuchlej banán pod tebou! Tady, u kašny! Teďka běží k tobě! Mayday, voláme vysavač, potřebujeme posily. Vysaj to tady. Kluci. Tak jo. Přestaň se omlouvat, za to ty nemůžeš, utěť vypadne, ty vysávat klidně nádobí. Je potřeba. Stíhá nás zvedávat i nábytek při tom vysávání, ne? Challenge. Rychlý. Bych mohl splnit. Nevím, co je hotspot, horký. Land Hunter.
Haunted Hill. No, nevím. Kde je teďka momentálně? To byl nějaký challenge, který jsem si nevšiml. Dobrý, už tě slyším. Je, už všechen nábytek zvednul a vysál ho řádně, prosím tě. To by... Jo? OK, dneska je to o nábytku a o vysavačích. Ne, dělám si srandu. To je jasný. No. Za jak dlouho se vážení spotíte v těchto studených, velice studených dnech? A se spotím za 3 minuty, protože to je fakt nehorázný, ani lednice nepomáhá. No, no. Moje první pokusy. A vyber místo. Třeba Rusty. Rusty. Jo, ale co je to za pitomej kruh? Zkuste to vážení zjistit, mě by to zajímalo. Když vyskočím, už tam není. Rusty. Já bych měl skákat. Dobře, no. Nahoru nebo dolů? Nahoru. Dobrá. Tam se viděl 2 lidi. No, tak musím... Ne, počkej, 1, 2, 3, 4. No tak ne, radši dolů. Ale já bych to střihnul sem, jestli seš ještě vysoko. Pak tam můžem zběhnout. Ale to už nedáš, koukám. Ono není kam, že jo? Když tak piknu zbraň. Jo, mám náboje a mám launcher, já jdu na ně. Ne? Rokovnic, ne, to není. Vezmeme nuba zbraň. Ty máš náboje? OK. Dík, který máš? Jo. Zase bude mrtvolá, tak a vběhnem na divoko. Počkej. Je mi k ničemu. 20. Ne, nejsou. Pojď, dokud tam jsou tam 4, tak to tam naperem, když to půjde. Když to půjde. Ano, když to půjde a nebudou se cukat, tak jim řeknu chvilku postujte, úsměv, raketu do pusy. Hele, tamhle se staví. Tam? Vidím. No. Vidíš? Možná bacha na snajpy. Jo, neboj se. Nebojím. To je jenom děti a 300 000 někdo vyhrál, prej. Já vyhrál 300 000, tak to investuju do životního prostředí a nechám si jenom něco pro sebe. Ne, že jakože by moc, ale... A do školství, do gramotnosti. Počkej mě. Počkej. Nikdo tu není. Je divný. Ups. A ty jsi zase tady. Mám rád, ale proč tam je jenom 1 náboj? Víš se. Já vím, kde budou. Dole. V Dolákově. A to jich je moc. Nevadí. Víš se jich bát, oni se leknou tebe, když tam naběhneš sám. Tak co ty na to? Ale jsme ve prostřed, takže není na výběr. Ale tohle si hodím sem. No můžem. Ty se krej, já budu volavka, mě to baví.
Já neumím střílet, takže ti nemůžu zachránit. Nevadí, že neumíš střílet. Ty nestřílí, střílí ta zbraň a osoba. Halo! Kečupy s rajčetem! Halo! Jo, byli tady. A ještě tady jeden je. Tady, tamhle jsou. No. Je, nahoře, že jo. Prčice, já na něj nevidím. Knok, jo. Knoklej. Mrtvej. Hezky. Tamhle dole další. A bylo vedle, to je škoda. Ne. Jo! Těsně vedle, kámo. Těsně vedle a já se z toho jdu vyčůrat. Je už totiž tlačej. Tak dělej, už se nahraje, nekoukej s tím zadkem na tu helmu. Proč tady je item shop? Bože. Ok, dej ready, já jsem hned za chvilku zpátky. Já budu čekat. Už jsme tady. Takže vážení, já dám ještě... počkat, já nemám zase sluchátka, zase jsem popomněl. Já dám ještě 2 hry tady s Béďou. A pak teda... Pan Béďa 2, spíš 1. Já skáču, sorry. Já jdu... Zkusíme Polar Pick. Spodek. Pak dám GTAčko. A tam jich většinou. No. Tam jich většinou bývá hodně. To nevadí. To nevadí. Já si vyberu místo a oni tam budou přistávat, víš co. Takže jako proč by mě to mělo vadit. Ano. Ano, bambitku, nejlepší zbraň na světě. Je na tyhle raketě. Jo. No jo. No jo. To jsem si měl donést cukru víc, jo. Ježo, je tam sám, akorát má AKčko. Jo. Ty vole. To snad není možný. Nevadí. Nesmíš si to tak brát. No jo, ale... Mohli být lepší. Ale nebyli lepší. Jenom měli dřív zbraň. Tak. On se chvíli nalevo. Tímhle tempem mě porazí no skin. Leva. Co to je za challenge overtime? Pozvi kamaráda do party. Zluž Krištofe. Samozřejmě dneska je to o všem možným, jo. Takže buďte tady. Pokud vám to vedro dovolí. Ano. A když vám to nedovolí, tak přitáhněte lednici k sobě a rodičům řekněte, když se vás zeptají,
Lednice je moc teplo, vlastně moc zima, tak proto jsem ji přitáhl do svého pokoje. Nebo tak nějak. Asi tak. A mi to nejde. Není to o skillu, je to o zábavě. Takže teďka bude po tomhle. Bude GTAčko. Bude. A pak Dauntless. Pak bude Dauntless. Pak ještě bude Beyond. Protože tam jsou ještě nějaké extra věci. Jo, kámoš se ptá, kdy bude to bevere. Kdy bude... Počkej, až se skočíme a budeme na zemi, tady to píbla nějaký hovadině. Tak, kde pak seš? A, jo. Tak jdeme Haunted, ale to je daleko. A tam dopl. Tak označ. No tam asi musím jobnout, víš. Kámoš se ptal na co? Na to, kdy bude to bevere. Ještě jednou? Kdy bude to bevere? Bevare. To je česká hra, kam to dáš s tím autem. Již nějak mi to vypadlo, vůbec si to nevybavuju, takže se mu omlouvám, ale bude taky. Ne, v tomhle streamu určitě ne. Jo. No. Já mu to řeknu. OK. Sekere. Ježišmarja, tady vůbec zase nic není. OK, tady jsem měl jenom jobnout. Jo, Emina. Ale tady máš moji milovanou. Tak si ji vem. Jo. Chceš zlatou kombatku? Nebo co Ne, to je? já chci tu shotgunu, bum bum bum. Mám kombatku. Tak si ji vem pro jistotu. Víš co? Ještě kdybych s ní uměl. Dobrá, Krištofe. Když tam vydržíš 10 minut a my se dostaneme do kolikátky? Do 20 tomhletom, tak ještě udělám jakoby to. Jak samozřejmě klasicky každý může přijít se mnou. Přijít si zahrát. To je jasný. Přece o tom by to nebylo, kdybyste si nemohli zahrát. Hele, to jsou moje náboje. Jo, nahoře ti nechám tu čestu. Tam nějaká česta? Jo. Ale když nevíš, jak se tam dostat, tak já ti udělám dveře. Jenom musíš vědět základní pravidlo. A to je? Že jsem pravidla nevymyslel. No, ber si. Dobře. Existuje jediný pravidlo, kterým bychom se měli řídit všichni. No. Jo. Tohle si vezmu. A to? Chovej se slušně ke každému, pokud se k tobě bude slušně chovat. No, tak to já se. No. Já jsem. Vždycky jsem byl. Protože kdybych já bych musel říct, počkat, jak to musím skloňovat, teďka už si mě vypadávají tyhle věci. Jsem hold starší, no a co? Jo. Kdybych nebyl, tak já bych byla. To by šlo. To by šlo. Protože když nemám hadici, tak mám trubici. Pozor, jdeme. Máš... Tady se fajtí. Jo, jdem se podívat. Pokud. Když já nemám view. Počkej, settings, na to nebude dělat. Já na to totiž jakože vidím. Jasně, jinak Krištofe platí to, že samozřejmě pokud se tam kolik má, 55. Takže Péďo,
šetří místo, jo. Šli bychom poslední fakt ve 3. Jo. No. Je nahoře. A tady dole. Ne, Prdelky nachpěl. co? Jak mě dal? No protože jsme tam... Masky. Ale dostal teda hodně. Ode mě, myslím, 18 po dvakrát. Že To není možný. šofa. A tady Béďa to tady má. Ježíš, zase nějaký spray pitomej. Arbitruj mi ženskou. Béďa to má soukromně. Takže já to by to musel dát veřejně, nebo to hodí zase na mě. Jo, dobře, to já dám. Počkáme na tebe. Neviděl, že to tak je. Počkáme na tebe kolik. Tady je, mám public, teď se můžete připojit. Takže pokud mě nemáte ve friendech, musíte mi to pozvat. To s tím moje převlepty. Musíte mi to poslat. A pak si můžete teprve přijít zahrát. Jo. Máme 35, máte to zhruba na to minutu, kdo si chce zapařit. Teďka momentálně zatím poslední. Pak to přehazuju na GTAčko. No a pak bude Dauntless. Jo, tam už je to taky porod, jako. Ale se podívám na item shop. Wipeout. Jo. Malej stick. Tohle už tady vidím po 4. To by ušlo. Já nevím, že ty lidi ze sebe dělají Japonce, když to Japonci nejsou. Dobrá, nevím jak to funguje. Béďo, máš nějakýho kámoše, který je na Playstu, nebo tak nějak? No. Jak dlouho trvá zapnout Fortnite na konzoli? Já nevím, na chvíli jo, protože se musíš jako načít. Než se to nabutuje... Není problém. Tak jsi viděl, jak jsem to měl já. 2,5, 3,5 minuty, možná 4,5 u tebe. No, když jsem to zapnul hned. Já už to vlastně zapnutý měl, akorát když jsem zjistil, že streamuješ, tak jsem jenom přepnul hru, ale... No, stejná. 4,5. 1 minutu, jo, u tebe. Jo, kdyby se vám vařila konzole, doporučuji dát třeba krabičky od zápalek prázdný na ty nožičky. Tím zvýšíte efektivitu a nebude vám padat tolik FPSka. A nebo PSK schovat do lednice. Ale nezapomeňte ji předem vypnout, jo. A vymejt. Vybrat ten kompresor. Tak jo. Co já tady mám nejstarší, jo. Vítej. Tak je ready, jo? Já jsem mám nějaký skin. Nevadí. Dneska je to no skin. Já to vidím na no skin. Ženská skvadra do toho. No. Jo, UPI, trojka do akce, jedem. Pokud máš sluchátka, tak si tam stáhni trošku sluchátka. Teď to nehází. Jo. A pozor na kabely. A na pusu. Jo, to hlavně, no. Když řekneš moje prdel, tak je to v pořádku, víš co. Teda ne jako moje, ale tvoje. Zadek má každá kráva. I hůl. Jo, hůl.
No vidíš, na toho jsem zapomněl. No. Musím napsat do toho, do kravína, abych se omluvil. A pokud možno tak nešustit, je to nepříjemný do uší. Za dnešek už mám 4 viny v sále. Hezký, gratul. Ale to bylo jakoby ty one-shoty. Jo takhle. To je zase něco, A mám high. něco zase v podstatě jinýho. Hele, mám takový návrh, abych to zatím jakoby ukončil. Chtěli byste jít na můj hide and seek první a pak tam si zapařit jen tak? Já, že bych vás hledal, ale musíte se hodit do stejného týmu, jo? Tak, vyber si, kam chci skákat. Už někdo označil. Já jsem slepej. Jo, tamhle. OK. To je to za stupidní kruh tady. To je challenge, to je fotbike. No to jo, ale co na to musím mít? Glider nebo nějaké padání, nevím. Když je to u Laser Lagoons, tak to může mít jedno padání. Jo, ale když vyskočím z autobusu, tak to zmizne. No a to musí mít přímo to padání, aby to nezmizlo. Jo. No nic, jenom, že už jsem se ptal a nikdo to o tom pořádně nic nevěděl. Neschází dva fotbajky, máme celou, ale... Jo. Máme ty Já... Vím. Je spíš jenom... Jeden cápek, ale já budu dřív dole. Joj, Beďo, pokoukej. Ne. Jo. Beďo, jdu tě podpořit, takže... O bože. Mám jedinej zbraň? Minul jsem často. No, já ji neminul. Víš, co tam bylo? MPčko, No. MPčko tam bylo. S tlumičem. No, ale já mám tady. Ale kde je ten cápl? Mám pro vás Jack Splasha a meníčko. Počkej, hej, na 170 SK je frajer. Za 8 dostal jenom. 190. Pochodně. Okay. Tu za váma. Stykalka. Dopr... Tamhle. Dostal jsem za 60. Masere, pojď ke mně, ti dám ožívek. Jo. Počkej, já mám granát, já mu tam pošlu. Kde je? Tam 210, 190, tak nějak tam musí být. Masere, tady pojďte ke mně, pojďte oba dva ke mně, pojďte oba dva ke mně. Jestli vypítí to meníčko, někdo vypítá, rychle. A Když já ho nemám, že jo. Já se... pojďte ke mně, dělej. No šup, máme ho tady poblíž. Dobrý. Ty vole, jsi bohatý, já jdu po něm. Vy ho vemte z levé strany, tamhle je týpek z 153. Hej, tak to nemůžu. A No, nad tak to náma nemůžu. ještě někdo. Tyhle frajer je nahoře. Oba jsou nahoře, někdo je. Bože. To tam nedostanu. To je po mně. Záda! To je po mně. Nejzere, počkej, já ti pomůžu. Ne. Nemám. Nezvedej mě, pomož mu spíš. Abych to vydržel ještě. Nemám. Jsem chudý člověk, peníze nemám. Kdybych... Co jsem tam Masera, máš peníze? Jo, mám, rozdávám je každou chvíli a topím s nima. Jo, tak. Hej, prý Maser má peníze. Ale nic. No, ohýnky. A Jack Splasha. Takže. Já se... Takže? A bandáže. Cože? Jenom bandáže? O můj bože. Bandáže, ohýnky, Jack Splasha. Pak hodím ohýnek a pak Jack Splash. OK. No. To nechci. Bože můj.
Jinak nikdo mi neřekl, jestli se na to dá koukat, jako, protože kvůli tomu kodeku a grafice poslední dobou. Já už teďka nedělám na stream, já jsem mimo stream, protože mě byste jinak slyšel. Ne, pohoď, ale když se zdíval třeba, víš. Jo, to bylo v pohodě. Jo. Nějaký artefakty, že se rozkouskuje obraz, pak se zase srovná. Ne, to ne. No, tak aspoň tak. Někdo bandáže? Nikdo. Hej, dostínky nejsem. asi za mnou. Hej, tady máš tu fusečku, chceš? Beru. Ježiš, tohle mám poprvé, co to je? Počkej, já si přidám tam toho borce. Tady jsou. Tam jsou? Hej, pojď ke mně, já mám Jack Splash, pojď ke mně, no se pojď ke mně. Jo, Mám Jack použiju Splash. tady zeď. Volím si tebe. Já tebe ne. Tak. Pojď. Maminka mi vždycky říkala, že se mám vyhejbat plechovkám, protože mě vždycky udeří do hlavy, nevíte proč. Kamarád po mě hází nějaký Jack Splash. Tak čeč. Zduř? Pepečko, vítej. Jediný, na co dneska nedojde, tak to je vlastně MCčko. No Ferek, kolik tě sledují lidi? Momentálně řekl bych taky jeden. No to jsem já. Hej ty, a tady máš taky tu fusečku. Která fusá tam ty blbosti. Funguje normál. A on mám rád Tragí kombatka, nebo půl. Tragí komedie. Už tady taky je nazvaný, ok. Kolik? 105 nebo Ečko? Si nestřílel, že no? Já jsem střílel. Jo. Já ne. Okay. A to je rozhodné. Jdeš hrát? Tak zatím, no. Tam zadím nějaké koule. Jo. Musíme vyndat kouli. Jsou to jenom 2. Jo, vemte si, já to přežiju. Snad. Já mám svoje pohromadě, teda momentálně u sebe je nemá, ale to nevadí. Chcete to někdo? Ne. Dělá Ne. to Binec akorát. Nejsem línej chodit pěšky, víš. Je to vyloučený. Si vezmu. Piva Revolution. Hej, tady je koule. OK. Ej, já tady týpek. Tak se schovej, já tam nejsem. A to je mi jedno, že tam nejseš. A pojďte se tady na tom lence ta koule. Už mě žere. Bedvíku, No. Nazdar. můžu s váma. Možná musíš přijít na stream. Masážní křeslo. Proč se nemenuješ masážní křeslo? Masážní křeslo. Hele, mám u sebe někde týpka. Protože... Hej, tam dole. Jasně, Míšo, Nebo ne? zahrajeme PPčko. Potomhle bude hide and seek u mě. Víte, jestli to? Vítě odešel. Vítě nemá koule. Teda, ne. 47 do shieldu? Hej, mám minus 47 do shieldu, jdem do ní? Je sama. Jo. Počkej, ty vole, dej se... Prčice, se musím rozhodnout kam. Better join party. Já jsem ti odpovídal, že bude hide and seek, jestli chceš, tak si přijď zahrát, že jo? Jde. Tam. Hele, je něco plachtí, jo? Pojď na tu horu, pojď. Já jsem dezorientovaný. Je. Toho nevidím, jsem slepý. Je, tam byl Big Shield ještě od toho. Zůř tankisto, Tam je. vítej. A tam
to dva, kámo, potom je helpa. No, já se snažím, já tady hledám piráty a všechno. Ne, bomba. Bomba. Je, Jedno má bílé. ale kde tam? Prosím tě. Tu mě. Sniper, bacha. Joj. Bombardation. Docela loupáci to Už jsem jsou. tady. Vítej. Nazdar. Čau. Jak bylo? Hej, pota. Hezky. No. No? Ty vole. Umři nad... Oba knok najednou. Počkejte. Vole. Ne, já chci pro... Jenom mám mapra. Jeden je tady- Pojď mě helpa. Pod schodama, běží nahoru. Toho napravo, ten nalevo neví u tebe. Zdur Slováku, vítej. Tak to savení. Co čest. Já vás kašlu. Tak zakašlej aspoň, když na nás kašleš. No, vidíš, to byl silný kašel. On mohl bys to aspoň vyzvednout. Jako, Oh. dobře. Budu se snažit. Ne, nesnaž se, jenom hraj. Nejlepší taktika. Kde jsou? Jeden je tamhle dole, 150 u stromu, druhý je napravo, za schodama a vůbec nevěděl. Ten by byl zadarmo, akorát já mám blbou mušku. Teďka bych ho obešel. Záda. A vypař se. Ještě tam toho jednoho. Čus, Aha, já tohle. jsem ten, co sledoval, keď si streamoval. Jo, tak to gratuluju a vítej tady u mě. Po půlnoci. Se málo kdy stává. Dneska kolik času? No sorry, Vyhráli já jsem tě jste. sledoval v 1 ráno, jsem tě sledoval zase. Jo? A včera Jo. jste nemohli sledovat, když jsem zabil Emzáky, víte jak je těžký mluvit a komentovat, když tam nikdo není? No sorry, abych přišel. Ne, jsi to Ne, v pohodě, já vás chápu, akorát jenom se ptám, nedělejte, ne prosím, já se ti omlouvám, tohle to ne, to jako vážně mi za to nemůžem. Ale život reálnej je život reálnej. Herní život je něco jiného, takže už s tím přestaňte normálně, když můžete, podívejte se na záznam, fajn, v pohodě, budu moc rád. Jet, Martin, kde se odpojiť? je víc letadel pod vodou než ponorek ve vzduchu, počkat, tohle jsem neřekl snad, ne? Nebo jsem to řekl, Beyond? Ne, neřekl, ne. Já nevím, co mi to říkal, ale nevím, co. Ty vole. Building pro. Ale nejbližší máš neotilted a pak už to nepůjde nás respawnout. A kdo říká, že vás byl respawnovat? Když máš obě karty. Snad musíš, ne? Masere? Ano, Masér. slouchám. To je Ja otázný kupujeme přeslo. tu tvoju, kde Hej, budú hej, tie hej. 2 hrady. Ne, počkej, jaký 2 hrady? Ne, 2 hotely, tam to není dodělaný. A. Obytná část a pak jakoby ten hrad, no. Dobre. Joke, lol. Jestli neumíte česky, tak prosím vás nepište, ale buďte tady. Já nebudu tlumočit sám sebe, nebo na to ještě váš chat. Ale je dobře, že píšete.
I mi das ist tortilla, yeah. Me, everyone, day. Tohle tady milujem týpku. A co další? Me happy. Jo, ale Všude všude, jsou. ano. Dá se to zahrát a dá se dostat do 6. ve 4. Myslíte, že to jde? Já vím, že to jde. No. Koľko je tam ľudí už? 19? 19, ano. Kurugo mám, no tak. Ale chceš dostat ban? Jo, chci dostat ban. Jo, ode mě. Jo. Napiš ještě něco, jestli chceš dostat van. Já jsem jim napsal teďka ani. Skama jdou. Skama. Já nerad rozdávám bany. To radši dělá Streamlabs nebo takový ty věci. Nebo já? Lebo ty. Škoda, že jsi nebyl na závěr jako klasickýho Beyond s příběhem, jak to šlo chronologicky. Já bych přišel, no ale něco Tak nějak. schválně se podívej aspoň na to ze záznamu. Jo. To je jasný. Ale víš, co je problém na YouTube? Můžeš dostat zmrzlinu, ano. Že na YouTube to dělá ten artefakt a na ostatních streamovacích službách většinou ne. Já nechápu, v čem je problém. Ale jak to... Tada! Tak jo. Tak jdeme hide and seek u mě. Jsem zvědavej. Pravidlo je jasný. Nesmíte, když je někdo na spawnu, ten, kdo hledá, nesmíte ho zabít. Ano, Jo. dobře. Důležitá věc, můžete se schovat, když se znova jako transformujete zpátky, ubere vám to život. A když se schováte, můžete si vzít zbrokovnici a zbraň. To je luk, jo. Ale pokud máte výhodnou pozici, můžete zabít toho, co hledá. A zase ten... A pak to radši ještě vysvětli. A zase ten, co hledá, nesmí vás zabít, pokud vy nemáte čas se schovat, jo. Tím pádem dá se to dělat jako fight a hide and seek, jasný? Ano. Ale to vysvětlím za běhu, to mi to jde líp. Tak, kreativ. Je to až pro 10 lidí. Ale Masaré? poslouchám. Béďo, dej... Mám pro tebe takovou Počkej. Mám pro tebe challenge, díky mi něco. Počkej, tady se nedá gibovat. Já na to nemám. Béďo, dej mi promo. Počkej, teď se to načítá. Bych musel mít support creator, pak byste dostávali odměny. Ok. Jo, budeš mít? Až budu mít 4000 views na každém třeba streamu a přes 1000 odběratelů, takže dřív ani náhodou. Lidi, tak to tam slezejte. Okamžitě. Každý může, je to až pro 10 lidí, jestli se nepletu, nebo pro 16, takže se nic neděje. Tak, já si musím najít svůj ostrov. Dejte ready. Nebo Kolik máš odběratelů? 600, asi 20. Ale chodí jich jenom 5 nebo 6. Study. Nejkulatější kulička. Dal jsem tvůj kanál na Facebook a na Instagram. Dík moc. Nikoho nejítím, každý sem chodí, pokud chce sem chodit, takže nikoho nenutím ani na donaty. Vždycky se si nějak poradil. Já mám bude kamarádní vždycky můj mobil a vždycky tam dám tvůj kanál. Kto bude hľadať? Já budu hledač. Tady se mě budete schovávat, pak se to protočí, jo? Takže všichni do jednoho týmu, vy půjdete do 2 a půjdu do 1. Jo. A půjdeme pak ještě sklady? Pak to vypnu, půjdu GTAčko.
A později, pokud jakože bude zájem, tak se to celé ještě otočí a půjde zase Fortnite, takže třeba dejme tomu nakonec. A co když nebude teďka zájem o GTAčko? Bude GTAčko. A co když nebude zájem? Když nebude zájem, tak nebude zase Fortnite. Takže který to je? Hide and seek? Já jsem už v druhém týme. Dobře. Naházejte se tam všichni. No sorry, kolik jakoby hypekillovka je tvoje v těch one-shotech? One shot, já jsem se na to nikdy... Ne, do lobby zpátky, já jsem dal špatnou mapu. Backup. Já jsem se na to nikdy nekoukal, ale jeden čas jsem měl snad 5 nebo 6, jako. Který? A není... Moje hypekillovka je 38. Jinak v tom... co to jmenuje? V Ramblu tam mám 12, no. To je málo, ale jako jo, dobrý. Málo, když to hraješ jen tak, že prostě hraješ. Pro zábavu, jo. No. Jo. Takže, jste naházený v týmech? Ano, jsem OK. Tany Kasta Dobrá. 09. Takže ve dvojce to odstartuju, akorát to menu mě tady trochu plete. To je nějaká pasta tady problém. Můžete se schovat taky do mám různých rating, věcí, dvojka. můžete se schovat jako polštáře a tak dál, jo? Můžete tady fightit, ale jak jsem říkal, pokud nejste schovaní a já vás sundám. Jo. No, tak já bych měl být, tak kdo hledá? Já mám zbraně. Pokud máš zbraň a seš v takový dlouhý chodbě, Já jsem v tak také. počkej tak 10 sekund, 20 spíš. Tak. Já mám luk, brokovnici. No a ten, co hledá, může mít jenom broku, jo? Tak. Co se schovám? To neha. Aha. A u každého by měl být, pokud někdo nemá, tak ať nahlásí, protože to ještě není jakože úplně vychytaný. Můžeš si schovat do keřů, do zdí, do světel. A můžeš i tancovat, jo? Já se jdu do otravuj. A sorry, padni. Už máš tam hledač? Jo, asi jo. No, můžeš hledat. No sorry, pojď takhle to řadit. Ne, já mám lepší nápad. Hele, tohle, pojď za mnou, pojď. Hele, mám ještě čas. Už hledá. Já se jdu tady tohle. Ups. A tam jsou někoho. Takhle ne. Jsem nějak schovanej. Azara! Blbě otočený, ale to nevadí. Asi jo, asi tak no. Já hledám. Můžeme se schovat i do jablek, jo? Ale nenajít. Chtěl na to vidět. Ale nemohl by ses třeba jakože... Mimo mapu se nechodí, protože tam jsou otvory, kdybyste náhodou omylem spadli, tak tam schválně jsou dveře, jo. Jo, průchod přesněji. Máš ruky. Ano. Tak já taky jdu za ním. Proč Tesla? Nedostane to. Já to dostanu. Já už je vidím. Ale já se nemůžu fakt otočit, jako. Tak
Tak já vám zahraju, jo? A to ani jak to nefajtí. No, sprší! Jo, začalo konečně. Jo, konečně. Víš, co je nejvíc tady OP, schválně, jestli přijdete na co je tady nejvíce OP, jo? Jablíčko. No. Oh! Jo, já se chci Hra respawnout. půjčina. Hraj, Masar. OK, jdu se schovat. 1-0 pro vás. A to je shooter. Teraz ty hľadáš? Ne, hledám až když mě 3krát zabijete. Aha. Uchyl. Kde? Na střeše, v komíně. Co tam dělá? Čistí komín, mami. O, počkat. Ale ty... Já chtěl zase jak malého kluka. Jsem bral hlavu. Kdo má Anonymous mod? Masar? Masar, ty máš Anonymous? Nemám. Super. Nemůžeš po mně pálit. Já mám 1 život. Dělej, schovej se. La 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 la. Ups. Dělej, se blbě natáčí. Tak teďka mě nikdo už nenajde. Ahoj. Chcete se pak podívat na ten nedodělaný hide and seek? Učím na tebe. Jsem v tobě. Mhm. To napadne. Au, neču. Já jdu zabít. La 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 la. Dobře, nebudu se schovávat, můžu být no hiden. U nás Bůh čůrá. Masere, ty hledáš? Ne, ještě nehledám, ještě mám 1 život. Kdo teda nás zabíjí? Kde je Hunter? Kluci, kdo z vás je Hunter? Ja. Tankist. Tak kde jsi? Lista. Na Kde? hrade. Na hrade. Tak kde tě jdu zabít? Jo, Spiklenci jedem. Aha, nevidím pořád. Já taky ne. Ale já chci zabít, jo, hledám. Jo, už ho vidím, už ho slyším. Já taky slyším, ale nevidím. Kde? Ale nevidím. Já jsem tady u těch čestek. To je taky možnost, no. No. To je nejoblíbenější schov. Jup. Prčic, tady nejsou schody. Ne. Tam je. No životy. Uličte před ním. Je to uchyl. Uchyl z komína. To tam někdo pouští vodu, ne? Fuck! Jo, to je dance. Mě tady čůrá. Mě tady čůrají. Jo? Bezdomovci. Ano, tady 3 baráky, tady čůrají. Oni to nemůžou. Moc! Honěj mě! Masere, jdu ti pomoct. Honěj mě! Ne, už mě nehoněj. A kde tě honil? Nějaká žena tady. Ale bylo mi to... A kde tady? Tankista umřel.
Jménem tankista žena. Tak. Si můžu... Jo, jdu zabít Při- to tantistu. To je tantista. Dentista. Tantista. Dentální hygiena, Jo, jo. to budeš jmenovat. Počujete ma někdo? Nie, Kroky. Možná. to nesmíš říct, ty. Já nevidím toho tanka chlupatého. Ne. Já se Tanku. nemůžu transformovat. Som pri hrade. Mně nejde transform. Bože. Hop! Počkej, vy dva hledáte? Neviem. Dobrá, tak já hledám taky, hledáme posledního, upravíme to trošku, co vy na to? Já bych chtěl ty skrytý respawny, kdyby tady jakože byly. Dohľada teraz? Jo, ještě jeden život mám. Jo, ještě jeden život. Ty máš jeden, OK. Počkat. Sorry, nestřílet, když vychází ze spawnu. Aha, tak to nestřílej. Jde po sobě. Vyhrál jsem to. Super. Tak co chcete vidět, nedostavěný hide and seek? Ještě? Hej, tady to čur, hej, u nás se úplně lije. Čurá to z nebe a tady je slunce a fouká vítr, to je celý. U nás to úplně prší a to je super. Uzavři okno, je to nepříjemný do uši. No právě. Nebo zavři oko. Tak. Já se jdu schovat. A teraz kto hľadá? Ano. Tak bych mohl hledat já, ale... Už jsme se museli proházet s týmem. Já budu nenápadnej, já budu postal. Jo? Já budu nenápadnější, já budu tvůj polštář, co ty na to? Dobře. No. Může být na sobě. Můžu být co chci. Ježiš. Kdyby to šlo, tak bych vypnul a udělal bych to tady, jenom že prostě musí zatancovat, že jo? Aby to byla totální schovka. Já chci být strom. Teraz bude hľadať. Tohle tam ten hopičák. Tankista hledá? Ne, tankista ne, to hledá tam ten Bavdvík, co za... Péďa hledá, jo? OK. No. Méďa, to je Méďa, to není Béďa. Béďa. To je Méďa. Méďa. Méďo v Ten se medvídek. rozjíždí, zavři pusu, šmoulinko. To zvědavě, jestli mě najdete. Čo je s jablčkom? To je jablko. Hej ty. Tak. Pro jedno je to těžký, víte to? Aj. On nehledá.
Já mě hledám. To bys musel být v jiném týmu ještě. Tak. Master, ty hledáš? Ne? Bedvidek. Bedví. Já jsem tě aspoň zabil. OK. Mě nenajdete teďka asi. Jak nenajde nikdo. Já jsem něco, co je vidět a přitom to není vidět. Ty jsi ta a já vím, co seš. Popelnice nebo... Já jsem Rajče. Těší mě. To jsi taky nenápadný. Jsem kámen. Nenápadný, velký kámen. Hele, teďka to zkuste Který- zatancovat o nějaký taneček, ale třepněte si, jo? Když budete někde jobnutý. A funguje. Funguje. Dáš kontrolu a jobneš. Hraje to. Počkej. Uteču se v té kámen. A Já uteču všem. já vím, kdo to je. Chudák, bejde. Jsem druhý tady a utíkám. My se dáme pak ještě sklady? Teďka Už ne, je až vybudeš. později. Já půjdu to GTAčko. No jasně, nenápadné. On se mi fakt nevšiml. Tak to je Einstein. Ten Béďa. Ne. Tak je to Einstein. Tohle mě baví. A tady pořád ten Béďa a ty mi nevšimá. Však je to těžký, když hledáš sám. Ale já jsem ten obrovský kámen. No tak nám už pro život, no. Já jsem byl obrovský kámen, on pro mě 10krát, okolo mě 10krát prošel asi a pořád se mě nevšiml. Jo. Zkus si to sám. Přesně. Já se přehodím do týmu. Počkat. Respawn. Ježiš, ono to teďka vlastně nejde do prčic. toho přesunu, že se máme domluvit. Na sebe vítá, našel. Já nemám žádnou zbraň, čau. Tak jo, já budu běhat, teďka už nehraju a i to má jednodušší. Dobrý, no tak. Když jsi říkal, že dneska nebudeš mít čas na Budu dělat kamerový systém. Protože Ludva nechce proškolovat, až budete disovat, víš? Že už pak je hezký počasí a utíká čas a prej seš, říkal Matouš, že seš chytrý, že to pochopíš i nahoře. Jo. Neboj se, já už to chápu. Myslím, že je to. No. Ještě 2 kola, kluci, to dáte, ne? Aha. O mě nestřílet. Jasně, když se to na mě dva. Ale Béďo, docela ti to jde? Třeba 1 HP. Co to fakt nezabilo? Tak jo. Víte co, chcete se podívat na ten hotel ještě? Abych řekl, že to tady docela jde, akorát už to trochu upadá. Nestřílejte z respawnu. Jo, ze spawnu si nestřílí. Kdyby to tady šlo, tak dokud se neodpočítá
Což by mě zajímalo, jestli to jde nějak, ale musí to jít. Tak vlastně ten, co hledá, a ostatní by měli nějaký odpočet. Po mně střílíš. Počkej, mi to dopadne. A tady se někde fight. Tak to je jednoduchý. Dneska nic nedeš, já zítra ráno přivezu žlutej, zapřám zelenej a potáhnu oba zelenej. Tak jo, jak dlouho? Dáme ještě skvary na chvilku. Ne, až později. Pokud na to ještě zbyde čas. Kluci, já to lívnu. Pojďte se podívat, pokud teda se mi to podaří někdy dokončit, nebyl na to teďka čas. No a co s ní chceš dělat? Je to víc, aby nás tady bylo a mohli jsme tohle hrát a pojďte na ten hotel Select to Hub, jo? Ještě. Řekněte mi názor. Tak půjdeme zóny ještě na chvilku. Později třeba. Nemůžu to slíbit, ale později. Pojďte back hub. Ja som jakomsi inom, ja som v púšti. Jsi na pušti. Já jsem si vám myslel, že bych to přesáhl, víš, a odvezu to zpátky a pak Tak. to bavili, že by se to opravdu... To byl původně můj plán, že by se to nevypřálo, že by to zůstalo dostatečně. Ale tím, že spadl fakt A vám to chci jenom ukázat, jo, abyste to... Nestavil jsem to teda sám, jo, úpravy dělal i můj moderátor. no, tak by to oprava stála, to zase je... Je to strašně velký. Akože pretač. Jsem viděl ten stream. Poďme to hrať? Takže ti to ráno přivezu toho žluťáka, Nejdeme to hrať? Nemůžeme to hrát, nejsou tady respawny, je to jenom prostě ještě ve stavbě. Pěkný, ne? Pěkný. Já jsem viděl na streamu. Ještě na streamu. Jsou vlastně dva hotely a je to přestavěný celý. Dokážeš si představit, kdyby tady bylo třeba, já nevím, 30 hráčů, 30 se schovávalo a 30 by hledalo, nebo tak nějak. Jo, takže dneska nic nedeš, Jinak tady by měly být bedny, z kterých si vytáhnete a můžeme se jakoby hledat, ale je to jen tak, abyste si to vyzkoušeli. Master, on mě šikanuje. Daj nech ho! tam byli třeba jistý na Okay. Třeba... Jdu zbít, já zbiju. Jo. Trpáslici do útoku! Oskar, to je já se to žádný. Jako můžeme si chvíli zahrát, jo, ale nejsou tady respawny. Takže ráno, no tak to je jasný, že to máš ráno. Ty chcete. Ale hrálo by se v tom vyšším patře. Jo, je to jasný. Co? To je šikana malých dětí. To znamená, nehoďme... Master, to je tvůj táta. Můj táta nenosí teda ne louč, ale ne ani pochodeň do prčic. Lucernu. Odpoledne, až já se zase budu vodit. Učení, starý. Master, dej mi skara, prosím. Dej mi. Jo. Počkat. Play. No, třeba. Thank you. Tak dá. Ahoj. Zabil. Ty jsi tam schválil, ne? Takhle, já myslím, že už jste tam právě. Tak mějte se, pane. Čau. No, tady to ještě prostě není Mějte hotový. se, pane.
Mějte se, pane, děkuju, pane, a přijďte zas, pane, budete mít slevu, pane, jasně, pane. Štěmánské slavy u Masera. Co myslíš, bylo by to dobrý, kdybych to mohl uploadnout a bylo by to jako public, že zase... A já tu šanci nemám, že? V nějakým challenge by to bylo fajn. Hej, potřebuju podpis, počkejte před vchodem, hoši. Sklávo v tom bazéně, on nenápadný. Jo, bazén tady bude OP. Ani na streamu se nesmí říkat takové ty sprosté slova, jakoby... Nesmí ani na znaky, ani na barvu a tak dál a tak dál. No právě. Tak jo? A když řeknu, že mám jako třeba... Když řeknu, že mám třeba černou postavičku, tak co? Když máš doma černou postavičku na poličce, tak je to snad normální, ne? Jo. Já se jdu schovat. Teda pokud to vezmu. Si to nevezmu. Jo, ono to nejde, aha. OK, tak to je trošku rozbitý ještě. Ne, je to rozbitý ještě, není to doladěný. To nic, hele kluci, já to líbuju. A jdu na to GTAčko. Prozatím. Jo. Tak čus. A hodně malých holek. No, tak to pozor na slova, jo? Tak jo. Pokud nemají 18 a víš. Ne, ty malinké, do školka, ty do školky. No. A nevalej diskont, tak ne. Takže vážení, já zapnu GTAčko. Jsem to trošku, se to nějak protáhlo, a doufám, že vám to nevá. GTA tady. Tak. Uvidíme, co to probere. Doufám, že nebudu muset zadávat znova heslo. Jak to budu muset vyrušit a změnit. Jo. OK, tak vydržte malý moment. Auto, takže motocykl. Jak vypadá motocykl? Vypadá to jako kárka. Ověřit. Jo. Auto engine. Tak doufám, že jsem to zadal správně. Pojď, prosím tě. Teďka mi to napíše, že je další update a mě zrakví normálně moje hlava. Už bude docela šialené. Ale ne. Dělej, to je doba. 1000 launcherů, stačil by jeden, aby fungoval pořádně. No jo. A už se to spí, no. Nevím, za jak dlouho se načte, jakože onlineovka, ale pokud to máte, můžete si přijít zahrát. Cross-platforma určitě nefunguje, je vám to jasný? Pokud nefunguje, tak bohužel si nemůžete jít přijít zahrát, no. Šalalalala.
Já vám budu reagovat na chat, pokud chcete, tak se mě můžete ptát, nebo já se můžu ptát. Co vy na to? Žádný problém. S ničím žádný problém. Levo to s něčem. Jo a pak ještě Bion nám tady jakože trošku ty extra výhody, co jste nemohli vědět. Tohle trošku bude, nebo spíš více času, asi tak 2 minuty, doufám. No to neudělá nějakou neplechu. Mám rád online, ale tohle fakt trvá. Nebojte se, taky PUBG bude, je to mobile. To ještě v tomhle streamu jakože stihnu, že jo.
To je doba, než se to naloaduje. Takže Béďo, pokud máš čas, než budeš mít práci, tak přijď. No, to bych si přál, masážní křeslo, ano, přesně tak, přesně masážní křeslo. Jenom teďka fakt musím počkat, až se to naloaduje, protože to je hrozný u tohohle. Se spustí online. O, pozor! GTA mi chce ukázat, že to funguje, nebo mi to napíše, že se musím znova napojit, anebo mě to vrátilo do singlu. Jo. Vážení, já jsem online. Dneska to bude úplně OP nebo BOP, to je úplně jedno, ale nezapomeňte sdílet. Dosáhl jsem 300 odběratelů a bohužel někdo odešel, ale to je úplně fuk. Prostě se rozhodl, že se na mě dívat nebude. Dobrý, starý, dobrý. OK, takže já budu dělat neplechu v onlineu. Různý challenge, a pokud to máte to na počítač, tak si můžete přijít zahrát. A jinak vás upozorňuji, že extra kvalita určitě asi není, teda pokud nebudu stát, že jo. A tak dál. Tak, nevím ani, kde jsem se tady odstnul. Proč jsem v tomhletom bejváku, kurde. Mapu. Já jsem dezorientovaný, mapa. Jo, OK. 47, stanu. Musíš dát více killů než striker. Já jsem mimo, jako poslední dobou můj aim a hlavně stuhnutá ruka to dělá hodně, že jo. Weapon mod unlock. Micro SMG scope jsem dostal. Teďka jak z tyhle prdelky ven. O, další. Ano, nechci kasino. Jo, tady asi tudy. Koukám, spodní prádlo se mi tady válí. Někdo mi zvoní? Je tady mám zvonek? Haló? Je moje. Cloak unlock. OK, hádry se mi budem klid. Tyhle, kudy se tady odsaď do prčic dostanu ven. Tady. Jo. Jsem do garáže. Mám nějaký káry. Jako určitě dám víc, ale já to nehraju, že jo. Nějaký artefakty, glitche ve hře určitě. Jestli je hra méně slyšet, budu rád, když napíšete. Koukám, že to tady začíná zase blbnout. Tak, to je nějaký maintenance, můj house. Co tady je? Co to je, kurde? Nějaký challenge, barbershop, bunkr. Dobře, já se zkusím dostat sem. Něco tady vytl. Kradnu si... Ne, půjčím si auto. No tohle. Já ti dám, co to je za peklo. Ani žádný loser. Ne, v pohodě, vůbec se nic neděje. Ať možno tak aspoň sledujte.
Jak se mi nebude dařit. Je to přece jenom o tom čílu, že? Blbé. Ano. Snajpři. Takhle jsem to nemyslel doslovně. Start to mezerník deathmatch. Právě se respawnu. Na svým místě. Já bych dal závody, nebo co byste chtěli, abych dal, jako třeba tady v onlineu. Když se podívám na mapu. Ostatní hráči, Barbershop, postříhat se nepotřebuju, Benny, Original Motors, Warpking, takže vlastně jeho dílna, kasíno. Tak počkat, když všichni to hejtujou, protože nikdy nehrajte, já pojedu na kasíno. Tam bude veselo. Nic si tam kupovat nebudu a schválně, jestli mě to kopne a dostanu ban a spadne mi hra nebo něco takového. Neřvi, ještě jsem ti nekoupil salám. Z textury budou blbnout určitě nějaký menší lagy. Ano. I kráso, to kroutící moment, jako toto. Levitation, Monomation. Jdi do prčic, nechci přijímat telefony. Právě ti volá matka. Hi there, this is Bryony from Alan Drone Productions. Klapni. Mami, já jsem ty dortíky upek. Nazdar. Maserwood. Pušuj. Víš, že jo. Tenhle ten stupidní update, který neřeší ještě optimalizaci hry. Podle mě teda, podle mýho názoru. Nemocnice tam zatím nepotřebuju. Ano, ano, drbni se, ano. Tak. Měl přes 5 giga. To je tady přes ulici. Polem, nepolem. Jedu za volem. Tak kde to je? Je tady? Výstup. By mělo být tady, že jo? Kde mám čepici? Ukradli mi, ano, proto. Ukradli mi čepici. Okay, takhle tam asi nemůžu. Počkej. Hej, ono mě to tam nechce. Budeš mi parkovat moji kšiltovku? Super. O, děkuju, pane. Nikdy bych do toho nevrazil žádnou korunu, jako. Teď začnete, je těžký přestat. Jak to dlouho bude trvat? Dobrá. To je jeho blbost, ale chci vás informovat, pokud mě odebíráte, tak máte větší možnost. Welcome to the Diamond. Feel free to come in and have a good time. And of course, members get access to all the facilities in the resort. Very good, Vincent. Very good. You managed not to frighten them away this Nový zákazník, tady si zapište, já ho uvedu. Dobře, Vincente. Diamantový kasino, vítejte. Aha. OK, můžu vyhrát auto. Zvědavé, jestli ty zvěsti jsou pravdivý nebo ne. Všechno je první den zadarmo. Šampaňský. Dobře, dobře, dobře. Ježíš, ty vole. To je bělejší, její vlasy, anebo její kabát? Sako. Já nechci kecat, já chci hrát.
So far, no sign of the Kostičkovaný kalhoty jsou docela fajn, ale jinak ona stojí za prd. Okay, so come with me, please. That is where I normally work. If you come see me, I will help you get the most marketingový out of our tahy. facilities, especially for all our VIP members. Over here is our bar area, the Solitaire. That's our head barwoman, Josephine. Ano, je to úžasný. Nejdřív vás necháme zahrát. Poskytneme vám bankovní jistotu, ale vy nám to vrátíte dvakrát. Pokud chcete, hrajte ruletu. Pokud nechcete, sázejte na koně. Pokud co to bylo, to bylo jak z kazetek, jako tohleto. Pent? To je skoro jako... no nic, no. And of course, on the floor bonuses and opportunities like free champagne. And that concludes our tour. Ale jestli tady nemáte Halka automat, tak nehraju. Chci všechno rozbít. Je to na vás, najděte si co chcete. Příjemnou zábavu. OK, ale ty loadingy jsou tady divný. Takže, kvéčkem můžu si koupit, ale kupovat si nic nebudu. Čau zlato. Kdo má větší prsa ve hře, já nebo ty? Dobrá, jdem to vyzkoušet. Koukám, že jsou tady fakt skuteční hráči. Baby. Ale můžu se taky zatočit. Počkej, kam jdeš? Tam jsem nešel. Gambling je největší svinstvo člověka. Zatím jsem za to nedostal ban. Mě nabízel ruletu, že jo? 4 hráči. Kód. 1798 Downton. What the f? Tady je kolo štěstí. Jo, vítej zpátky, zkouším to úžasný kasíno. Vyhni hniláku. Informace, počkat, tady mě říkal... Vám, že to není za skutečný prachy, jako. OK, počkat. Kupte si standardní membership, takže standardní VIP, abyste mohli sázet a hrát v tomto kasínu. Jo, ty si myslel, že už to nejde? No já nevím, že jestli to jde nebo nejde. Počkat. Accounted permission complete. Ne, já dostal permission. Ne, protože jsem v České republice. Oho, teďka, že bych si mohl zahrát zahraniční měnu. Mám jedinou výhodu, že pokud to půjde, tak jsem nikdy nepřikládal kreditku k ničemu. Kolik je tady částka? Čeho to šlo? Nedostupný? Aký glitch tady určitě bude. Ne. Běhat se tu nedá, což je jakože, jo. Můžu tady chlastat aspoň do němoty. Kupit si drink. Dobrý den, ženo, za 5 babek. Půj čokli, vole. Whisky. Jo. I šperky, že jo? Co?
I wanted to get something for Barb for watching the To je. animals, but no siree. Píšťalo. I'll just make her some of that soup she likes. Prázdný, prázdný, prázdný. Yeah. Outfit. Besides, Barb would never thank Tedy. you for any of this fancy doohickey. Ne, nelze nic koupit. Ty prázdný. Slunečnici je za sluncem. Bedgan tady není, Béďa prostě asi nemá čas, no. Jak vydírat děti v reálných hrách? Proč ne? Když si koupil třeba tohle. Chips to špik, tak cashen. Jděte do rice. OK. Dobře, já zkusím najít tu ruletu. Ten vážený klient, který vstoupil do kasína. Stolní hry. Takže tady, v té sekci. Automaty nejdou. Casino Resort. Rek. Nová mise. Kasino. 388 metrů. Ježiš, jak ono se to oddalovalo, ne? A tady něco mám. Ne, nemám. Tips, výtah. Časné kolo. Dobře, já se zaměřím na tohle cápka. Aktuálně. Když ono tady nepouští waypointy. Insane. Ne. Jo, bohužel no. Jenom PCčko. Konzole nemám. Dostihy, počkat, nejnižší sázka. Sázet na koně? Nedostupný. OK. To je sprostý, ale aspoň to mohli nechat jakože herní měnu a to zakázat. Jenom kvůli tomu, že vydělávají v Americe a nechtějí mít problémy s naším zákonem, tak je to zakázaný. Což je jako dobře na jednu stranu. Reky. Já nejsem mladší 18 let. Kámoš by se přidal, mohli byste hrát, nevidím v tom problém, jenom si mě musí najít. To je ta stupidní ruleta. Aha, počkat. Cash here. Ano. Cesta complete, continue transfer. Jo, takže to nejde. Jo, on má PS4, aha. Dobré, ano. Což nejde, no. Šťastný kolo štěstí. Máte tu ruletu, už jsem to tady snad prošel celý, tyhle, to je hrozný. Jako ve skutečnosti bych do kasína se šel podívat, ale měl bych oblepený úplně. Tady jsou stolní, dobře, tak já to musím projít tady. No. Table. Východ. Tak to bude na druhou stranu. Tady vážení. Hej, VIP stoleček. Já jsem VIP. Aspoň občas. Pro sebe. Penthouse.
expand. Nejde. Ono by to fungovalo, já mám takovej na to trik, já jsem dřív měl změnu IP a jo, takže tady úplně na prd, tak já jdu pryč. Tady nemám žádný cache. Zing zong. Čau kámo, můžu k tobě? Management, rozkopu management. Takže se dalo změnit IP na... Ještě to funguje v dnešní době, ale je to trošku nelegální, no. Takže si to myslel, že jste třeba z Německa. Kudy ven. Ježišmarja, já chci ven, exit tady. Radši půjdu nějaký ty závody, nebo jak jsem to říkal. Jo, hezký prostředí. Na palici dobrý. Když vezmete do ruky. Ani vylist tady nemůžu. Představte si, že dospělí vyhazujou prachy. No, můžeš se tady procházet. Česká republika se tady může procházet. Pokud teda parkoviště, počkat. Na terasu. Můžu do vejtahu. A to je tak asi zhruba všechno. Jako nejspíš to jde, ale musíš napsat Rockstaru, že do toho chceš fakt vrazit nehorázných peněz a že splňuješ podmínky a tak dále. Což za toho vůbec nestojí. Moments. Krát auto si tady. Hele, tamhle. To kámo. Tak jsem vyhrál auto. OK, tady je to zabezpečené jako ve skutečném kasínu. Můžu to rozstřelit nebo něco. Není fair. Je domov. Matý domov. Je výtah. Je taký výtah. Že jsem nepřijel autem. No, u nás trochu zbytečný, když... no, právě. Máš zakoupenou hru a nemůžeš si zahrát mod, který je přidaný. Hlavně, že mě naskákalo, když jsem po silnici takových úkolů, že mám nový outfit a nový hadříky a tak dále, a tak dále. Takže... VIP zóna, VIP blepy... Můžu odejít tudy? To taky nepůjde, s tím určitě vývojáři nepočítali. Ne. Jo. Toho se nesmíš dotknout, toho se prostě dotknout nesmíš. Los Santos. Kasíno. Odejít z garáže. Se to dá udělat i takhle. Super, aspoň, že tohle je rychlejší. Tak, jak já to mám daleko? A tady nějaký barák. Žlutý. Můžu jít do fitka, já to nechci. Tady jsou závody. A půjdu na závody. Nebo nějaký mač, cokoliv. Challenge, RPčko, dostaneš prachy, pokud se dostaneš do F3. To je. To byl za zvuk. Challenge odstartován. Dojeď. Nesmím zastavit, jo. Super. Nechápu to, ale dobrý. Já na to přijdu.
To přejel. Okay. To by mělo být někde tady. Spot top. Když tady nic není. Kolik máš peněz? To se dá zjistit kde? Jo, tady. 146 000 v bance, jinak jsem měl asi 6 milionů. Já chci na ten závod. Hej. Vyhraj první místo. Možná když udělám nějaký challenge, tak později, že mě to pustí do toho kasína, ale to je jedno. Nebo mám jet do nemocnice? Bude asi do ty nemocnice? Jesus. Ježiš, to je vrak taky. Jsou sebevrazy. Jezděj v protisměru. Zas mobil, vole. Listen, this is Tony Prince. I'll cut straight to the chase. I heard you were a savvy investor, shall we say? Yes, I like that. A savvy investor. I'm not such a savvy. Papni, nevidím. Kde by to šlo? Koupil jsem si barák, protože mám míň, že jo? O, barák, no, hotel, no. Ahni. Nějakou akci do háje. Co to je za krám? Jsem chtěl říct, tady auta létají. Ženo tlustá, nežer banány. Hey, it's Ron. Kudy to bude nejrychlejší? On zase tak daleko není. Haste, OK, jdu na haste. Haste. VIP, tady o tom píšou. MySbank.com, kup si... Když si koupím hangár, aha, to je pro nějaký vysoký levely. Aut? Možná 3 je jedno schořelý, ale nemám mechanika, to bylo fakt dobrý, který jsem si vytunil. To už je hodně dlouho někde na vrakovišti. Vypadni! To tam snad budu rychlejc z pěšky. Cože? Ty do mě budeš kopat? Já už jsem to zapomněl hrát. A, to máš za koule. Oh fucking suck. Neotravuj. Jdem, ať se tam dostanu na ten haste. Já myslel, že to je nemocnice, ale on to je haste, ok. Už to tak daleko nebude. Nevím ani na kolik je slyšet hra, nikdo nenapíše. Jež ze mě se stal řidič. Challenge over. Hello, don't say anything. I've got Jo? a job that's so hot. To je dobrý vědět. Co? MySbank? Okay, k čemu mi to je? Available enter, pěkně aktivní job. Ty krásu, to je drahý. A já nechci u nic kupovat.
to je? Ježíš, policajti! Sice hezký, ale... Ranka AP, já chci... Kam to zase zmizlo? To je tohle barák určitě. Mizej waypointy, to není dobrý. To. Ostatní hráči. Takže ten hejs tady není a teďka je zase... To snad není pravda. Jako stačí, i když je dovezu úplně totálně na šrot. Stanu plnou cenu, že? To už je rozbitý. Haló, taxi nebo něco. Už mi jede. Kaprone. Já vyhodil hráče. Hej, to je nějaký. To jsem měl sejmout. Kudy se tam dá dostat? Kudy? Já vím, že je to trochu nuda, ale když mě mizej hejsty, už je divný. Jo. Ušuj. Ježíš, ono už to nejede, toto mám otlačit. Ach jo. No, zase ten hejst zmiznu. Než já tam dojedu, už je v prdeli. Mý MC prezident. Co nějaký divný challenge. Ale nevolej mi pořád. Listen, Tony Prince again? The Tony Prince? You know me, Mason at 9, the nightclub Prince of Liberty City. Of course you know. Jo. Like I said, I need help. I need help pretty badly. Nekecej, Tony. Jinak dík za rádu, že můžu okrádat a vydělávat. A tady, konečně. Rce. Jo, bez BD je to nuda taky, no. Na Discordu jsem. A nic. Uvidíme, jak se zadaří, jak dlouho jedu. Tam je to půl hodinky čistého času zhruba. Zase to pitomý rádio, bože. TBR. Jo, doufám, že to mám vyplý, no. Celek. Nechci quit, já chci potvrdit. Tak. Nemám koho pozvat. A co, 20 sekund musím vydržet. Hostuje to Zagu Polák. Zadní Polák. Nebo Zadopolák. První pravidlo. Odebírej mě, dívej se na mě. Druhý pravidlo. Mám šanci na soutěž. Třetí pravidlo. Jdeme hrát. I prečo? Ty nemají ready.
Už se najoinujte. Select mapa. Jo. Standardní jízda. Soutěže budou, ale od... Tak pojď a nezlob, jak chci hrát. Ne, to není jak s Jirkou nebo s Béďou, to je o něčem jiným. RC model. Rocket versus... Nehrál jsem, Béďo. Nehrál. Počkat. Když to nestihnu. Chci žlutou. Ne, růžovou. Mám růžovou kšiltovku. Je. Jsem připravený, pojďte do toho. Výhra 1, prohra žádná, cože? Jo, poslední snímek před smrtí. Tak. Zpátky do dětství. Jo, ale jsou lagy. Lbe! Ty vole! Tady se hraje fakt kvalitně. Jo, snad. Co je Zetko? Position? Nestíhám. Nelaguj. Je mi z toho blbě. Jo, mi to rozbijou. Ach jo. Já už jsem si nehrál s RC modelem, ani nepamatuju, ještě mě svědí, no se bože. Oh. Šikana. To nejsem první, no. Ale zatím ani poslední. Skoro. Je! Tři kola tam byly? Ne? Ještě jedno, aha. Já tady mám i spoluhráče, takže hraju v týmu, jo. S náhodným hráčem. Dobrý, že nemusím najíždět, doufám. Jo, nemusím. Teď jsem to dobře zaříz. Pojď. Do prčic, nespomaluj. Beru to moc ze široka. Vedle, kámo, vedle. To je dobrá zábava tohle. Lepší než zabíjet šváby.
Možná to dám ještě jednou, když to půjde. Přede mnou jich je asi 5. Blbe! No, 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 no. A bože. No tak dobře, tak jich tam je 30 nebo kolik. Poslední kolo. A já jsem ztratil hlavně na začátku, to je ono. Někteří tady motají zvláštně. Ups! A je to v kýblu. Teď jsem hodně ztratil. Přeju si vánoční dárek jako bouračku. Vždycky se vybouraj. A já záhadně přitom, když napálím, tak vyhraju. Jo, to by bylo fajné. Prčic. Yes, krásný předjetí. Nebej těch lagů teda. Ne, rozhazuj se. Teďka už nikoho stejně nepředjedu. Už někdo dojel. Tak, klikátej. Čtvrtý? To asi ne. Sedmý. Počkat, Hugh, tečka. Finito. 5 minut, no. OK, nic se nedostal. Trošku šikáno. Takže, koupit si náboje, co to tam je další, jo. Počkat, já ještě pojedu jednou, uvidíme. Minus 100. Aha, do tohohle se dá vsázet, já jsem si nic nevsadil. Krásu. Můžu hlasovat? Dík. Aha. To si měl dát tohle. A nebo Mini Beetle. Italian Job. Určitě neznáte, že jo? Bývalá hra na PlayStationu. Velká loupež. Je o 10 let později, co tam je? Sknilá noha v bracích. Žná, loaduj se. Co se to nenahraje, tak to normálně dám to kouzelný tlačítko, vlastně ty dvě a vypnu to. To je dost. Alcatraz. VR. Koukám, že tady nemám
nejnižší level, nějaký ten Dark Monster. Má 2. Nevím, kde jsem sebral 9. Opa. Jo, tamhle je jedna velká šikana nahoře, vpravo a nalevo dole. Jinak je to easy, takže to bude hodně rychlý. Co si mám vybrat, já nic nechci. Všichni jedou na klávesnici. Tak dělejte. Je to nuda. Počkat, teďka to budou velký auta. Žužovou nechcem. Nebo jo. Višňová. To je tohle. To jsou potisky. Dobře, to se mi líbí. Nagasaki, Kawasaki. Já to potvrdím. OK. Počkat, můžu si vsadit? Já si vsadím 100. Yes. NASCAR. Ty auta jezdí jenom do jedné strany. Tady taky vlastně. Hovada neumí jezdit. Blbé, vyhni. Kdo by neznal? No, spousta lidí. Auta, který umí jezdit jenom doleva. Vypadni! A ještě je to od toho... od plastu. Nebo z papíru to možná bude složené. Moc těch power-upů tady teda není. Vážení, zbuďte mě, až dojedu. Kačko mil. Čau, měj se. Ježíš, to si můžu dát hlavu na stůl místo nohou. Ty nudnější závod jsem nejel. Vůbec se nemusím snažit. Ještě to neumí podřazovat to auto. Tam hrajou to děti nebo dospělí?
daroval jsem $100 na charitu. Lecháči! Dobrý, kdybych se mohl držet přímo za jeho zadkem. Ano, trošku akce do té smrti tady. A už někdo dojel. To zatím ne první, aha. No jo, no. Je. Ty vole, já si snad dám večeři u tohohle. Prosím vás, objednejte mi plnej talíř. Jeď, ty kráme! Rajčata cibule. Nějakou přesní dávku. Čau. No, to respawne sem, ne? To je za blbost. Jsem dojel o 14 dní později. Co to tady je? Kdy už to utrpení skončí? To snad není pravda. Prosím vás, nemáte tam ještě pomalejší závody? Já skončil 4. Kdyby to jí na koloběžce, bych tam si jel rychlejc. O bože. Super, no. O 23 sekund jsem rychlejší a toto auto vůbec nejede, jako. Ježkovi oči. Ano, drbe si v hlavě, nebudu říkat radši co. Počkat, jak to tady je lívno. Lívnout, já to chci lívnout, prosím. Escape, dislike, like, profile. Koupit náboje? Já to nechci. Nikdo mi palec nedal, jo. Nikdo mi palec nedal. To je. Budíček už si skončil. Jo, díky. Vážení a milí, nevím jak kolikátej jsem dojel, právě jsem dojel. Ukazuje mi to, že jsem asi stával ve 4 hodiny, takže po 4 hodinách tyhle ty kola jsem všechny odjel. Ale vůbec nevím, že bych je odjel. Tak. Teďka bych rád to lívnu, ale to nějak nejde. Já to lívnu takhle, že to zavřu na zdar. Teďka se přesunu na Dauntless. Konečně něco záživnějšího. Tak. Se to teda načte. Ale můžu zavřít, že to je zbytečný.
Je to very wise, very hard, velice zajímavý. Tak. Hej, píšou na způsob, jestli jsem to přelouskal, že si máte dávat pozor, že se můžou, prosím vás, nevymazejte si data, uložený data, protože váš progres se může ztratit. Asi tak bych to volně přeložil podle sebe. Tak, hurá do akce, konečně. Tohle krásou. Nikdy už víckrát, to radši pojedu v paprice, ne NASCAR. Ach jo. Tak pojď, ochu. Už mám 3 blueprinty, ale zatím nemůžu vyrobit, mám 2. Mám vykraftit 2 helmy, jednu school helmu a pak ještě něco, to se podíváte a to já podívám a vy uvidíte u zbrojířky. Pak vám vysvětlím, pokud byste hráli a dostali se na tohle, co musíte za ten challenge splnit, jak to musíte mít nastavený. Třeba meč nebo i na palici to funguje. Až se to načte. OK. Jak určitý věci. Tohle je něco jako pirátská sezóna. A tohle si můžete koupit ještě, myslím, 1 den. Jo, 1 den, jo. Ale já to ukážu, co tady je, nebo není novýho. Tak se pustíš? Nebo mě budeš proudit? Oj, rozlob mě, kurdy. Jo. Jde říct kurdy. Tak. 1100. Postěný. Začíná to najet, ale to se mi nelíbí vůbec. Barvičky. To máte na skin. Na kostýmy a tak. Já jsem vlastně, že mám Battle Pass za 5 euro. Plus ještě nějaký barvy. Ježi se rovnej, hro. Hro, halo. No, dobrá. Rovnej se. OK, já to tady teda přeházím. Epický view nechci, normálně, standardně bude to horší. Na lov to dávat nebudu. Postprocessing, jo, textury, medium, speciální efekty, jo. Tak. Já jsem měl minule stlumený, master volume, sound efekty, vystřed, dynamický rozsah dáme lov. A ještě jsem si to mohl hodit, teďka tohle, a já to v tom nechám, uvidíme. Takže, questy se dají dávat účkem, elegantní zbraně. Tak, Hunter, to nevím zatím, ale Molten Edition je zbraň, kterou já nemám, takže tohle jsou všechno zbraně. God Hand, to je taky zbraň. Molten, to je taky perk, který potřebujete. Když to teda nebude kravit. Jo. A musíte si ho nasadit na nějakou určitou zbraň. Musíte mít 3, anebo aspoň 1 ze základu, aby vám padlo z patroly. No. Koukám, že se to ještě nedočetlo. Já jsem si teda koupil tohleto. Za 300. Nevím, proč se to nedočítá, je to nějaký divný. Je to zamrzlý. Tak. Nejvyšší zbraň, kterou mám, jsou... Ano. 460. A já potřebuji zbraně, které mají mít. Jinak, abych nezapomněl, ten meč musíte mít nastavený takhle. Special Ardent Cyclone. Pak emot, jakože hitnutí ke konci. Molten a vampirismus. Garantovaný, kde to je? Tady, kde to je?
Jo, já jsem slepej. Aha, to je, co máte tady naházený. Garantovaný dropnutí, pokud se vám sníží dropnutí itemu, když... Ježišmarja, už zas to nedokážu vysvětlit. Prostě vám dropne v cooldownu a máte větší šanci, že vám dropne určitý item, který vy potřebujete. Tak. Hele. Budeš mě zlobit? Barbersek. Rovnej se. Počkat ještě. Jo, kvalita. Nevím, proč to kraví, ale dobrý. Vysoké zatížení, tak já to budu muset vážení ještě přepnout. Povolit náhled. Pak seš. Display capture vypnem. Je to online náhled, tohle můžeme vypnout, pokud jste nevěděli, podívejte se. Takhle, počkálujem to a snad to pomůže. Jo. OK, nohy tam máš. Vypadá to všechno v pořádku. No. Jo. To bylo trošku větší. Dále sbíraj se perly jednou denně. 10 perel. Nevím, jaká je fakt, co to všechno dělá. A tady je ta pirátka, od které můžete kupovat perky, skiny. Ahoj there. Čau there. Berserker. Helej, načti se. Je doba. Monument Blade. Já bych třeba odsaď chtěl nějaký abilitky. Jo, tady máte sekiru. Ale musíte za 2,5 minuty nebo po 2,5 minuty sejmout příšeru monstrum, na který já zatím nemůžu. Tak. Ano. To mají být zbraně. Tohle pak máte na hlavě. Nejsem paroháč, ale... A tuhle tu měnu, podle mě, protože jsem koukal do shopu a četl jsem a zjišťoval jsem, kde by se to dalo sehnat, tak vám nejspíš pak dropne a vy si to budete moct koupit, že jo. A každý týden se tahle tabulka mění. Já vím, že je to trochu rozostřený, ale doufám, že to poběží. U těch chlebek... Ano, dělej, nelaguj. Tak, pak v těch mečích ten molten by měl být někde tady. No. Nevím vůbec, jaká bude skerna, si můžu vylepšit. OK, tak já si vylepším skerna. Upgrade. No. To všecko. Bloodline. Hele. Jo. Tak já mám na palici. A jo. Bloodline bude taky. Teďka někdy, ale nevím. Dneska asi ne. Nevím, proč to dělá. Vypíše mi to nějaký hovadiny ohledně vytížení. No, ještě zkusím to províc. No to pomůže. Nevím, dneska máme úterý, zítra by mohl být. Bloodline. Akorát nevím, jestli... já už jsem to zapomněl, takže... Já bych to možná zkombinoval i s těma... s tou arenou. Kdyby to bylo double.
Dělej. No snad to pomůže. Tak. Tohle to potřebuju, ale nemám na to tenhle elementár. A to padá 8+. Doufám, že to tam je vidět z těch mobů. Jo, počkat, já jsem se mohl... Pokud to vykraftím... God hand. Okay, God hand. God hand, to by mohlo být co? To by mohlo být Grasher. Třeba tady na tohle nemám ještě blueprint, jo. No pojď. Nevím, co s tím dneska je. God hand. To asi, že streamuje jenom na YouTube, to bude ono. A to jsou vzácné itemy. A tady je. Tenhle ten. No. A o tomhle jsem neutrální Skull Gen. Ten je fakt vzácný a já ho nemůžu, mně se nedaří. Tady je třeba Channel Beam, to na krátkou vzdálenost dává 200 damage plus další 200krát navíc, jo. Ale nemám tyhle ty materiály, tohle nevím ani kde jsem schrastil. Proč to třeba nemám do meče? Meč bych mohl. Že tyhle ty dvě můžu vykraftit. Možná, že je to ještě na sekirce. Košín. Atkinson. Pangar. Ne. Dobře. Vím, že se to bude drbat. Když se laguje. Z jakého důvodu? Upgrade Cairn. Tak. Jednou budu mít, no já už se o to snažím týden. No, se dočti. Tady Skull Forge, to mi padlo jako první, ještě se to teda nezobrazuje, to je taková speciální helma na to cestování. A tady můžu něco upgradenout, ok, dáme back. Dám back. Is back the back. Jo. Jo. Tady tu, zase, Skull Gen. Monstra od 8+. No. Pak. Tady udělím 100% damage v 15 sekundách navíc. Ale zase. Neutrální Fure Tail. No. Nevím, co to dneska kraví. Dobrá. Pak ještě budu mít brnění a tak dále. Pokud tohle to nebudu mít, tak já vlastně o ty pirátky vůbec nic nedostanu. A ještě ten Molten je... Molten Edit, to je k tomu Middlemanovi. Tam pokud máte Molten, tak je potřeba ho tam vložit a dát tam 2, abyste měli nejdřív 2 a pak až 3. Jinak... Heriotická patrola, tady si to padá, nebo z 8 minimálně, 8, jo. Nebo můžete jít sovu. Jo, můžete jít sovu, počkat, kde je 8. Z Pangara padají taky nějaký vzácné věci. Sova. No. A pak tady je Heriotic. Rivestalker, jo. Tam jsem se zmiňoval, ale nemohl jsem si na něj vzpomenout. Nevím, co mi to blbne, já to na chvíli zastavím, snad se mi to pustí. Aha, možná, že bych to mohl vyzkoušet takhle, snad mě to neodpoutá od streamu. Třeba se to srovná. Tak jo, pojď. Ale kopne mě to třeba ze hry, jo. A nebo ze streamu. Tak, 1% tady to vypadá dobře. No. Nějakou potvoru, je úplně jedno. Pak je tady Heriotic plus Patrola. Nebo Pursit, tak nějak to je. 13. A půjdu s tím pod Rivestalkera. Jo.
Nevím, co to zlobí fakt jako. Music nechci. Vypneme. Ježíš, jak to, že se mi to neukáže tady. Vysvětlení, vertikální synchronizaci vypnu. No. Tak dělej. Jednou, dvakrát. Jinak mám 34, maximum je 50 a nejvíc mám vyfarmený, ale mi se tady teďka neukážu. Zbraně, jo. Ty mám na 17. Tady mi chybí na Pangara je necelých kolik. 1.9, no. Mohlo by se to odbugovat. Nevím, co to dělá na streamu. Doufám, že nic. Jo. Tak ať neřevu. Ještě musím Streamlabs předělat, nějak vymyslet kodek, přepsat ho. Aby to nezlobilo. Vážení, bylo ztracené připojení. Vůbec se nebojte. Musíte dneska čekat. Že počasí je vyhovující. Pokud se nechcete píct, tak se rovnou usmažte. Bože, s těma lagama to moc nejde. Jo, přesně, kámo.
Tohle fakt nejde jako. To si dělá srandu. A to nedám. Jsou hrozný, no. Já to mám i ve hře, jako. A nevím z jakýho důvodu. Já to zkusím přenastavit, ale moc s tím neudělám. Zvedni mě. Vážení a milí, já vás vítám u největší zalagované věci dneska. Proto se zde bude umírat. Já to udělám tím způsobem, že to pozastavím, přenastavím a uvidím, co s tím můžu udělat, nebo to zkusím teďka, ale asi to moc nepůjde. To píše nějakou hladinu a nevím. No. Mělo jako běžet, že jo, ale proč to děláš zase, no? Proč? Oni mi utekli. Zlobivci. Vlastně mi toho tam taky moc nenechali. Ne, vysoké prej zatížení encoderu, což je hovadina, ale zbrána. Bože můj, tím nejde nic dělat, jako. A i když dám všechno na low. To prostě bude zde. Ty kráso, tak mi zvedněte. Čo blueprint. Ok, dokud letím. Já to zkusím přenastavit. To se to bude určitě drbat, no tak to nepřenastavím, já musím, až budu ve městě. Nic.
se píši za smířím. Jo. Ano, one down, one kill. To nemám rád. Zakázat. Jo, super. OK. Protože jsem vypnul a zakázal jsem. Já to na chvíli pozastavím a snad to naběhne v pořádku. Takže už to frčí. No, už to frčí. Uvidíme, co s tím bude dál. Jenom doufám, že to poběží. Zatím dobrý. Zatím go. Tak. Tak co? Se to srovnalo. No, vypadá to, že jo. Aspoň zatím. A pozbírám ty perly. Občas je těžší je najít. Že se to mění. Já už to nesračku. Aspoň teda ne na streamu. Nejde obraz, já ho omylem vypnu, OK. Tak to já jsem si nevšiml. Takže... Záznam okna, díky za upozornění. Hnedka to napravím. Don't last. To už by to mělo být dobrý. Za pár sekund, jo. Tak. Uvidím, co to provede, že jo. Tak. Já musím vyběhnout tamhle až nahoru. A už to začínám blbnout, takže... Nevím, co s tím dneska je. Neznám, to asi dneska nebude. Tak věděl, kdyby to fakt začalo cukat na streamu hodně, teda jakože ne, já mám tady teďka ve hře takový záškuby. No, tak budu moc rád. Jo, teďka se zadrbla zase. Musím snímat přes něco jiného, třeba přes plochu. No, tak pojď. Neznám okno za display. I když to je nejvíc náročný. To aspoň drobek pomůže. Ne. Nevím, proč se mi to děje. To všechno perfektní, vždycky se něco ukáže. A toto testuju třeba i. No. Budu muset farmit mimo stream. Když odmažu jeden config, tak to bude dělat problém zase, že jo. A ještě čekat tady v nastavení, nevím, jestli se to dá nastavovat i v zaběhu. Jeden čas to fungovalo. Byl zero rotation. To quest 5 to pomůže. Kdybych mohl zkusit, i když dám very low a tak dále, tak vítězlo. Perfást. Zvláštní. Jo.
Dělá to hovadiny stejně. Já to zkusím ještě teda v mači. A jak to hodím na jinou hru. Tak se načti. Periodická patrola. Máš 12. Tady z těchhle by to mohlo padnout taky. Vysoké zatížení encoderu. To je úplná hovadina. Zvláštní, jak se tak divně houpá. Hlava mi to nebere. Zápas naleze. Počkej. Rozšířený. To je nějaký Braingon. To by aspoň půl hodiny. Jako. Ledovej. To mám mít tady s tím mečem taky, no. Z ledovýho potřebu. Taky ani nevím, jaký to je vůbec. Ledový. Jak mám zjistit? Počkat, ledový 75, 80. A to nejsou ty správné boty. Já to rád dal molten nebo něco takového. Prošok. Cooldown. 3. Izborn. Malej rank. Dělá ocel zdarma. Cooldown. Vampirismus je dobrý. Koperk. Dobře, dám si cooldown. Tohle mi moc nepomohlo. To se čeká na mě. Uvidíme, snad se to vzpamatuje. Snad. Ale bude horší kvalita asi. Zalezu do pračky, do lednice, do mrazáku. Ne. Já tohle prostě odehraju. Napíšu to pak do popisu. Uvidíme, jak to. Zatím je to tak nějak jako, ale nevím, proč mi to tady píše. Je ta opice. Bude sova. Jo. Našli. No tak, nezlo. Já už ji našli. Kam to zmizlo? Tížko, já nebo se naštvu, nebo budu to prodlužovat a dám tam něco jiného. Byla na S-ku. Já nemám vůbec sluchátka, takže to neslyším. Příjem dobrý, nevím proč lítají FPS-ka. Ani synchronizace, ještě bych to mohl zkusit přes monitor. Vzduš. Dauntless, no, akorát to dělá trošku problémy, já nevím z jakého důvodu, jako. Takže to tady čekuju různé věci.
No a nepiš velkým. Píše mi to hovadiny jako. Borelius. Byl taky nedávno update, jo, že... Tyba to hrozně vypadá, nedělej. Porazí mi s lagama prostě. Já nebo Borelius. Zvedni se sám, já teďka nemám čas. Ano, máme reklamu, vážení. Tak. Ježišmanko, to snad není pravda. To už je nejnižší, co může být. Jako víc to už tady není. Ještě bych to mohl dát do okna. Nebo to je celý. Full screen. Možná, že to pomůže. Jej, to je hnusný. Fuj, kvalita. Dá se to hrát i na tohle? Asi ne. Vítejte na mobilu. Bože. Ty kráso. Tak takovýhle rozlišení nechtějte, to je 320, ne? Ne, stejnak to píše, jako. Je zase nějaký... To je Windowsový update určitě, ano. Ježíš, co se válíš? Ne, tohle už se potrápím s tím. No, ještě mi k tomu má goří internet. A to jo, no. A jak dlouho? 4 dny? Já půjdu sem. Po mně nejde. Tohle není nic rozeznat. Ano, ano. Takže bude to prostě u tyhle hry, teďka je to momentálně, že je to všudu. Na streamu to ještě, teda pokud se mi nelagne, teďka se lagla hra. Běží to nebo to neběží? Hejbe se to normálně. Já nevím, obraz nevidím. Nevidím nic. Jak to, že nevidíš nic? Bys měl vidět. Ježišmarja, proč to zase? Kvalita. Instagram. By to aspoň nepsalo, jo, máte tohle. OK. Ježiš, co se tady válej? Ne, tohle prostě nejde vážně. Nemůžu ani zahrát a vy z toho taky nic nemáte. Nevím, proč se tak děje. Takovýhle rozlišení jsem nehrál ani nepamatuju. Ještě on je imunní. To vidím, jak se to laguje v tom obraze. Vole, co si děláš srandu? Neumíte ho zvednout? Už
už je zase zmrzlej. Jo. Bouchat nebudete, tak z toho máte aspoň audio záznam. Ano, Ser dostal odsasem, odsas dostal maséra. O můj bože. To potřebuji při tomhle. Určitě. Protože z toho nerozpoznám vůbec nic. Come on baby, come on. Zabím naslepo. Jo, běž si odlehčit, všechno v pohodě. Si děláš... Já ještě stihnu zvednout, protože mám hack na tom. No. Určitě to vycucali. Pojď ty neřáde. Já myslel, že je down. Jsem. Ano, odlehči se. Nejlépe do mrazáku. Při tomhle vedru. Na noze, na noze. Třeba by z něj padly ty itemy, ty vole. Já to kašlu, sere. Dej si tam 360, jestli to máš na mobilu. Smyčku. Aj, teďka jsem ho mohl sejmout. Jsou ty. Ano, vrány se slítají. Masera hledají. A aspoň už ve hře se to tolik nedrbe. Jo, ale na streamu určitě jo. A já tím počasem mě taky nějak divně jako se chová internet, když začnu streamovat, jak se mi to nechce třeba navázat na streamovací službu. Jo. Je čas. Neúspěch. No, všichni umírají, to snad není pravda. Pojď sem. Si děláš prdel. Jo, dělá si prdel. Ty vole, on mě sejme skoro na celou a to je 8. Ok, jak jsme dohráli, vážení. Teďka je to jenom na cápkovi.
Jsi zpět, super. Já vím, že se to laguje, ale tady ten prostě match s tím Boreliusem dohraju. S Borisem. Boris je na mě zlej a stream OBS taky. Takže prostě tak. Takže hra se přestala sekat. Nevím, co to dohraju, tak dám něco jiného. No. I kdyby ho jakože zabil, tak aspoň z toho něco budu mít. A takhle vidím akorát, jo, padá sníh, tamhle hele vzadu je u těch dvou kymácích si se smrků, je tam frajer. A asi tam honí ve herky. Má tak 1% života, jo. Ten borec to prostě dá, já budu mít blueprint na další kus. Ano. Justice. S tím víc neudělám. To by nesměl být dangerů, abych se tu neválel. Kámo, buď ho sejmi, anebo ho sejmi. Jo, aspoň chvíli hudby, protože když tu nic není, hele. Vede si kamarády, pozor. Action. Nevím, o čem bych mluvil, že jo? Není o čem. Jako... Můžu tady ležet místo, abych bojoval. Potřebuju blueprinty na ty další zbraně. A on je v dangeru a teďka čekám vlastně na toho týpka, který si najednou rozmyslel, že vstane. A běhá tady, místo aby šel na Borise. Když má sekiru a může mu to tam poslat do hlavy, není zmrzlej. A Borisovi moc nechybí. No. Tady bude honit tak dlouho po té mapě, že to prostě nemá cenu. Víte co? Já to do příště doladím. Dauntless. A tohle snad nemá cenu snad čekat. On ho tady
Teď běhá takhle do kolečka. Konečně, že bys vykrvácel. Nedostanu nic. Super! Trápení je ukončeno. Angelo level a... Ryb, no, ryb, přesně, umři. No a nic jsem z toho nedostal, bože. Takže já dám Beyond. Aspoň to nebudu dělat nějakou neplechu. Pojď náhled. Vypnu. Není to, pak je záznam tady. Na to tam nebude zlobit. Cože? Ještě ukazuješ takhle mrňavý. Ale nemůžu, se nedá hrát. Pro dnešek teda ne. Tak. Jaké mi rozlišení. Ano, na to nejlepší to není. Oxygen, hra zadarmo. Ne. Jinak pokud nemáte, tak je zadarmo. Nebo bylo zadarmo. Limbo bylo zadarmo. Moonlighter byl zadarmo. Jo, tohle bylo super. Circle. No prostě ještě dalších pár her. Tohle bylo zadarmo, možná ještě je zadarmo. Bar of Mine. Což tam jde o to, abych já přežil, donesl jídlo a nezabili mě. A nebo nezničili mě zmejma, co přežili a snažili se přežít. Můžu obchodovat a takové další věci. Prostě survival. Takže. Já jsem říkal, že si dáme Beyond Extra. Bonusovky. Doufám, že na to už nebude to. Nevím, může to být, že jedu přímo přes YouTube. Takže takhle dlouho takový vytížení jsem neměl. Může to být OBS, může to být cokoliv. Jinak. Velmi nízký. Další takový glitch, co by se dalo nazvat, tak pokud hrajete přes Epic, tak můžete ten Epic celý zavřít a hrát hru. Jo, prostě tak to je. Tak já jsem se na chvíli vypnul. Takže, nově remixovaný, počkat, jsem nechtěl. Herní režim. Jeden hráč to taky nechci. Zatím to nechám. Nově remixované pořadí. Tady někde byly kapitoly. První rozhovor. Dobře. Když bych dal tohle, tak tam jsem si vybral, že může umřít. Omylem. Já dám nově remixovaný pořadí. Chvíli. Doplňkový obsah, tady to je, že jo. Bonusy, pokročilé experimenty, to je v bonusech. Trailer, balíček návrhu, kara. To nemám, všecko jsem nenašel. Jo, to jsou obrázky. OK. Arty. To je bonusech. Trailer. Ne, tady už jsem byl. Pokročilé experimenty. To je zajímavý, tady u toho to nedělá. Aspoň zatím ne. Vítej. Můžu se hejbat, nebo to je jenom, že se nesmím? Okay, Holmes, time for business. The purpose of this exercise is to see if you and Aiden are capable of problem solving in the field. Your aim is simple. Já to opálím úplně na max.
snímků vlastní pokročilý. Anti-analyzing. Vypnuto, to bude hnus. SMAčko. Rozostřený, hloubka pozorování. Zapnuto. Kvalita. Toky, stíny. To nechám být. Ne, nechci to potvrdit, neptej se tak hloupě. You have to collaborate with Aiden to advance through the course and find the way out. Ha, to víš, že jo. But you're gonna have to use your brain and keep your cool under pressure. Prosím vás, co je to vlastně mozek? The DPA's top brass have designed this training facility especially for you and Aiden. So do not let them down. I'll be in the control room, keeping track of your progress. Nebudeš mě sledovat. Good luck, Recruit Holmes. Go for it, Jody. Jednodušší by bylo, hele, já tě odsaď budu sledovat a nazdar. No. Dostaň se odsaď. A na to 30 minut. OK. A ono mi to říká, co můžu dělat. No? Co mám dělat dál? OK, mám podržet. Go for it, Aiden. 30 minut. Easy, easy. Hele, hlavolami. Aha, tady to nejde. Můžu zničit kameru? Ještě si u toho prdného oka. OK. Pedofilní kamero, přestaň. Kde je ta kamera? Tady je. Aha. To není portál, že ne? Nevím, proč to začalo dělat u toho Damplesu. Sej mi otisky ze svýho zadku. A tam prolezu jak? Co jsem? Krysa? Bojím se, nevidím. Tyhle, tady tma jak v Rici. Světlo. OK. Cože? Tady nic není. Rozsvítilo, není vidět. Zapněte žárovky. Hořej vám prdele. No teda. Ale teďka to zrovna nedělá, já nic nevidím. Počkejte nějakou dobu, že jo? To je poser. Doktor poser. Aha. Jej. Já už to najdu snad posledku.
Může tady být automatik. Haha. 50 na 50, 100 na 60, ok. Který je správný? Hádanky já rád. Nic. Nefunkční. To nejde. Nereaguje. No 23 minut ve herního času. Nic dělat nemůžu. A můžu. Dobrý. Jo, ono to tam nestačí. Počkej, který to byl? Ten ty kilo špaliky. První, ne, druhý. Pojď. Jo, jenže, jo. Fajn. Jo, to by šlo. Jsem borec nakonec. Maminko, no prší. Prosím tě, synku, teď tu nejsou mraky. Můžeš utíkat. Co? Ještě. To všecko otevřel. Ještě nejde otevřít. To vede nikam. Halo. Try to open the door from the other side. Jo, z druhé strany, to mě nenapadlo. A čím jako? Kostka? Ne. Choď mi prosím tě kostičku. Že jo. Co to je za prajgl velký? Jo, abych na to nevylez ani za týden. Totiž jsem malej, ale šikovnej. A tady máme výtah. Není na něj vidět pořádně. A teďka to nic nedělá. Nestihnu v čase ani náhodou. Jo. A už se to napájí.
dělat něco? Jo, takhle. Takže ještě jinak. Nejsou tu dva. Jeden. Teďka bych měl zamezit. Jo, a pak by to mělo vystřelit. Je bajkárna. Hele. Uj. Koule. Aha. Já už vím. Podrž. A teď to nejde. Nebo víš co, nedrž to. Ježkoj, oči. Je to rozbitý, vážení. Nemám na to nerv. Takže kapitoly, herní režim, remixovaný pořadí. Dobře, máme si chvilinku. I was born with a strange gift. The ability to see what no human being has ever seen before. It's all mixed up in my head. The images, the sounds, the smell. I need to remember. Put things in order right up to this moment. Remember who I am. If I had to say how it all began, I might just as well start here. pokud možno. I found you by the side of the road, in the middle of nowhere. Was there an accident? Did someone try to hurt you? To je babička. How about a name? Someone I could contact? Jmenuji se George Bush. You must have family, friends, someone who could tell me who you are. Hey. Nazdar. You don't talk much, do you? Takhle je to prostě správně. Víte co? Do hlavní nabídky a to udělám úplně jinak. Končit. Tamhle se nezdařil. Je špatně. Bych to mohl zkusit jednou, co je na to, ale teď určitě ne. Tak. A pak si dám ještě chvíli F-ko, no.
PUBG nebude updatenutý, to je jasný. Jsou buď samý updaty, nebo samý treble. Moc si počkáme, no. Kolik, dělej, ukáž. Če, 3 minuty, jo. Jsem zvědavej. Ale bože. Ne.
Tak jo. PUBG nebude, protože není updatenutý, má to asi 500 nebo 600. No. Error. Pozor. Tyvo, jak já jsem tady byl. To snad není pravda. Omo. Maria už jsem na loudu. Uf. Ty. Jde si to doklí. Dobře se. Join guild, ne, houby. Já už jsem D-rank. That much. Jo. Takhle to je. Chci běhat, vážení, chci běhat. Bude to takhle hnusný. Když se zvětšit. Jo. Aha, takhle to nejede, ok. Takhle jo. Se rozejbej. Prčit, čím se tu Já už to neumím. O bože, oni to stále nezrychlili, to padání. Oh my god. Ježkovi oči to mám zase moc. O bože, toto dopadne. Jaj. Ale co to je? Pojď. Ty vole. O bože, pojď. Ty vole, já to nestíhám, proč je to takhle debil? Kde seš? Kde já? Směl, čemu se to dávalo? Ne, já nevím. Zetko, taky ne. Ne. Ne, já to chci sebrat. Halo. Problém. Aha. Si vezmu to, si vezmu. Byla jedna kulka. Patoch. Tak. Zbraň, prosím. Není tady. Většinou tady běhám. Aha.
ještě zóna není. Vole, zdechni už. Mám si zalézt do rohu. Díky, frajo. Oni nejdou přepínat zbraně? Nechci baseballku. Co to tady bylo? Okay. Pík. To je! Kde seš? To tamhle. Ech já. Co to je za hráče? Já se bojím. No to bylo. No. Víc toho nemáš? Ježíš, zóna je tady. Ale šmírovací dron. Jo, hlavně, že Franta nemá takový tento noc. 3 zabití zatím. Hele, tam byl cápek. Někdo tu jede. Uj, co to je za smrad? To je zóna? Oh. Aha, počkej. To ne? To kurde ne? Když na mě klepeš, já tě nevidím. Zbraně jsou tak nepřesný, to je hrozný. Slow motion, ano. Si umře u stromu. Kde to umřelo? Je to hněje. Jo, nikde. Že by to chtělo vestu. To už neumím ani. Seber to? Počkat. Ano. Ano. Já už jsem to zapomněl. Mám přebytí. Hele, ne, to je auto. Telek.
Kde jsou všichni? Kolik jich je? 22? Jo. Pidup. Ten Melinci jde pro tebe. Táci a nikde nesu. Pěkně vystřelit a prsa zastrčit. Nemám ještě ani helmuta. Je zase ta zelená zóna. Partíci. Tady nic, jo. Dobře. Nechci. Neskoušej, chápeš to? No. Ach jo. Fuj se sela. Pipina. Ježíš, zase ta zelená strajda. Tam byl medkit. Tak 9. Tady bude výchozí. A to už je moc. What? Stůj! Tam běžíš. Maminka počítá děti. Další cápek. Easy. Až moc. Ještě 4, jo. Ne, dobrý, řídit nechci, ale potřeba bych sežrat houbu. Jsem docela blbý, ne? Kde to mohlo být, do prčic.
Joj. Tady si zalezu. Tak, kde jste, hoši? A kde pak jsi? A tamhle jeden. Kurde. A už mi zmizel. Ani budu muset sem.
A koukám, že jsem zase nějak... Takhle, já měl včera na streamu rekord lidí, 32. 33? Ale... tak jo, 33, čau Mejzre. Ještě přijde Roman a dáme stream. Okay. Tak to byl prostě rekord a potom jsme zapli Far Cry. Když jsem vypínal stream z Fortniteu, tak tam bylo prostě minimálně 16 lidí a nikdo tam nic nepřijde. Jo, nebylo to buglí, to jako se nikdy nestane. Tohle to je možná buglí tak někdy, že ti to ukáže, že tam je 0 lidí a v tom tam jsou třeba 3. Ale ty jsi neměl čas, viď? No, já jsem pak Mejzre už nebyl. Jo. Kde jsi hrál to GTA? Jo, hrál jsem RC modely, tam jsem byl 9, pak jsem byl 4 v náskárech, málem jsem u toho usnul. No a pak se mi trošku zalagovaly věci. No co už, no, takový je život. Jo, víš. Já dostanu heavy. Ok, to ne. Víš. Tak prostě... Yes, mám druhou antengu. Co? Yes, that. Nice. To byl Čech. The Mr. Friendly CZ. Tady další. Hrajete one shot, jo? Jo, on neboj se, budeme hrát normálně to sklade, protože ještě přijde Roman. Ale ciziny přijede, jo? Aha. Sakra, on netrefím, kámo. Už jdu. Já jenom položím trepu. Je, mrtvej. Mám 2 killy. To je docela dobrý, na to, že se sniperka vůbec nehraju. Přesně. Jdu dolů, jo? Dalším. Za mnou? Že by? Já nevím. On mě zabil, když byl duch. Fakt, že Ty si kartu. Počkej, už tady Roman. Čau Roman! Už jsem tady nazdar. Ahoj. Znáš Mejzra, ne? To je Mejzra. To je normální člověk. Romeo. To. A on má skoro podobný hlas jak ten, jak Velbloud. Jak Velbloud. No, on taky, ne jako starý, ale chápeš. Jako, tak jak já. Tak jak ty, nemusím být Velbloudem, abych ses nestal medvědem. Se s nám nějak opádal do hněda, do černé. Přesně tak. Petro, co? Pojď to jde. Brutální. Hej Romane. No? Zkusíš to teď, nebo? Jo, podívám se, počkej. A chceš tu holku nebo toho týpka? Toho vytečkovánu? Toho týpka. Okay. Jo, hele, můžu. No výborně. On máš to tam? Tak já mám oba. Počkej, já mu kartu, ale. Hele, do píči, počkej. Zdar. Co? Já jsem zapomněl na ten Supporta Crater. V pohodě. Tak je to jenom 15 bucks. Ale do piči, ale... A počkej, ale tam se nepočítají, tak jsem si dobil ty bucksy. Ne, to se nepočítá z PlayStationu, to se počítá na kompu. Aha. To jako bylo to dobrý, no, kdyby se počítali na PlayStationu, to by bylo peněz. To by bylo 200 eček za měsíc. Oni to mají dobře vyřešený. Musí zaplatit na každé platformě, to jako nemůžeš mít že si koupíš jednou Minecraft, abys ho měl všude, že jo? Říkám privát, jo, to jsem nějaký týpek. Tak, já udělám název streamu, jo? Co mám udělat za název? Last stream, hele, udělám clickbait, last stream. No, jsem tam napsal do komunity, že připravte se dneska na poslední stream, ale před dovolenou. Ale jako to není clickbait, to je poslední stream, ale před dovolenou.
A nebo napiš... A před novou season. Nebo napiš, Maser dělá supporta. Hele, Roman, řekni něco, no? Jestli dobře. Cože? Jo, dobrý. Ono ty to trošku nějak to... Jo, počkej, to dostanu na sluchátka. Jo. Tak uvidíme, jestli tam přijde asi 20 lidí jako včera. To je možný. No. Možný je všechno. Já jsem myslel, že to bude roboti. Jo. 120 lidí. 120 lidí. No, měl jsem tam, ne, 120, 20. 20, Bylo tam 25, ale bylo to vždycky v 5 vteřin, 10 vteřin, anebo to bylo i díl, že jo. Přesně. Nejvěrnější je Nightbot. Čau Larry, čau Kubo, čau Amazing Adam, dropněte like, čau. Nebo don't stop the stream. No, God Wolves, it's only, I will, jak se řekne dovolená, I will come to 1 week, I'm unsubbing, toho čoku, za co to jo? Ok, čau, Slashy, dropni like, 5 lidí hned. Golvis, I don't stop stream, ok? I don't stop stream, I mean, I am coming to mountains for 1 week. Jo, Steve, já jsem spal do 4. Takže dropněte všichni like, vás tam hned 10. Kam jsi šel? Jo, Roman se šel restartovat, no. Jenom sluchátka. Já vás tam vítám. Fortnite, ale chceš to vědět, Béďo? Já, Já jsem to ještě ne... Chceš to vědět, Béďo, já jsem to... Čabelíku, dropni like. Já jsem to ještě u sebe nevypnul. Čau, Míšo. Dobrý. Yeah, Fortnite is a dead game, I know, but I'm not dead. To nevadí. Roman říkal, že mám restart na sluchátka. Tohle je Fortnite. Vše tady. Už tady. Nazdar. Bylo tam 10 lidí hned. Já jsem ještě něco vyřizoval. Ok, hele, bylo tam hned 10 lidí. Jo. Čau, kluky, taky like. A ty Míš se tak, kdy bude Days Gone. Až se vrátím z dovolený, ale my máme teďko něco jinčího potom. Vlastně Ghost Recon Wildlands, to budeme hrát ve 3. Takže to bude mnohem důležitější než Days Gone. Ve 2 nebo ve 3, no. You are noob, you don't have flaws. Hej, jsme noobové a nemáme flaws. Jo. Tak mu to přelož, že vzkazuju, ať si pořídí český párky a pak něco píše. On je to ze zahraničí, týpek. Dobrý. Okay. Hey man! I need to tell you something. Jo, máme flaws. Když ho říkám sobě, tak máme dvoje ruce normálně. Čeho jdeme, tak dělej, jo, ten novej přesně. Ne? Ten starý, vole, z druhé sezóny. No nazdar všichni, co jste tady, dávajte lajky, odběry, zvoňte na ty skurvený zvonečky. Já mám na druhém určitě. A držte nám palce, ať nám to ne. A na sousedy zlí taky můžete zvonit. No, to taky no. Ježiši. Krása. Kam jdem? OK. Už zase. Co ty? No, na rozjezd to je dobrý na rozjezd. Romane. Když to říkáš ty. Přesně. Já se to zase rozčílim, ale... Já vím, že jsou to zase rozčílim, no ale tak co, to už je hra prostě. No co už no. Ale zas... To už nic. Já počkat, to nedoletím do píči. Zas tak hrozný to nebude, když tady na obloze vždycky vidíš v autobuse kruh a vyskočíš a už je pak v řiti, takže jako... Takže tak se určitě nerozčílíš, Roma. Ani náhodou. Ne, vás stream fakt teprve za týden. No co už no. Hele, ale já jsem rád, že to většina lidí pochopila, takže to není clickbait, to prostě je to poslední stream, ale je to poslední stream před dovolenou. Tak já budu mrtvej, zase dělám supporta. Tak to já jsem mrtvej hned už taky.
Ale typovačka pro tvý diváky. Jak dlouho vydrží? Amazing Adamo. It's last stream for 1 week. For next 1 week, okay? Co je miláč? I'm not gonna drop a like. Ty jsou ty dveře. A někdo mi taky řekl, že brám o lajky, ale to bych musel strašně prosit, ale já říkám nazdárek nebo ahoj, prostě, dej like. Já neřeknu prosím, dej like. Naval tam ten like, naval ho tam. Přesně. Ho tam do prčic. Jsem down, dělej naval tam ten like. Major si čte chat, že jo? No, já si čtu svůj, ale... Aha. Ale můžu... Tož poslední stream, ano, tak tady to začíná. Tady začínáme aktivita, když řeknu, že budu na dovolení. Ale můžu otevřít ten tvůj, to nevadí. Ne. Hodně do piči! Co to tam bylo? Kde chodil ten... Ale ne, to jsem hodil já. Ale kdo tam udělal tu podlahu? Tak tam nevím, asi on. Mrťka vyjebaná, skurvená. No ne, zdůšvítej. Čau Kubi, já si dropni like odběr. Do té doby, než to... No co už, no. Než to jsi přesně, dal jsem like, díky Spooky, díky. Ježíš, tady je zase, no dávajte, vážně se vám líbí tato zpětná vazba od 1 do 5, tyhle běžte. Škoda, že tady nemají 0. Já nevím, kluci, co si mám vybrat? 5. 10. No 10 tam nemají, 10 mají už někde jinde. Řekne se, 1 a 5 a mám 10. Tak to je ústý. 10. Ty jo, 9 lidí a 11 lajků, díky. A 2 dislikey, yes. Jo, to máš za to, že tady beráš. Ať tam dají like. Pavolte ten like. Why amazing Adamo? I'm not ending. Only 1 week. I am going to mountains, dude. On říká, že byl v receptu, tak to je zahraničí. Jo? Ne, to nejde ten se jmenuje, on je hodnej tady ten. Tak ať nepláče, venku neprší v České republice, tak ani tam možná. Tady taky ne ve Švýcarsku. No je kaktus. Ale já náhodou mají tam ještě moře, když je takový sucho. OK. Rest in peace, my friend. Ne, ve Švýcarsku. No, tady není moře, tady jsou jezera akorát. Není to jedno. Voda jako moře. No voda jako to jo. Ne, jako jsou tady velký jezera, ale já když u toho, když si u toho kolikrát fotím, tak si lidi myslí, že jsem někde u moře. Neříkám ne, počkej, to je Romane, u jezera. Teď si říkal, když se u toho fotím. No jako když tady byla třeba Petra s Kubou. Takhle. A byli jsme u Boramského jezera, tak jsme se třeba fotili tam. A lidi píšou jakože potom na Insta nebo tak, jakože kde jste byli u moře. No. A tak už tam dávám vždycky polohu, tak už každý ví, že to nebylo u moře. Poloha... To by byl u moře každý víkend, rozumíš? Poloha severovýchodně 6/9, když oddělíme... Ne, tam můžeš napsat jakoby, kde to je, jako v jaký zemi jsi, nebo kde to a... Jo, si z toho dělám... Myslím, to je Instagram, no. Jo. Jakoby můžeš dát svoji polohu, no, tam. Ne, že přímo tvoji oblíbenou, že jo, Roman? Tvoji oblíbenou. Nejlepší, no. už na to prdím. Postarej se. Aha. Ups. Počkej, to ne. Kde je? Tady ještě někdo bude. Ještě jeden? Ne. Počkej, tady jdu, jo, ještě jeden tady přijde, někde. Jo, napravo. Co, kámo, kde je? On tady běžel, do zdi. Co? Kde? On tady běžel do zdi. Tady běžel. Počkej, kde je, halo. Nevím, tady. Ne, on tady je. Cheater. Tam je někde. Okej. To máš za to, že chodíš přes zdi. Až chodí. No ale úplně, já jsem ho viděl tady. Buzera. No já taky viděl do zdi, on prostě šel do zdi a najednou úplně... No a najednou byl pryč. Další. Ježišbože, kde? Nahoře. Však já nemám tolik...
Já nemám tolik nábojů. Jsem odpověděl do té doby, než to vypnu, takže asi zhruba půl hodiny a pak jdu čučet na film. Na můj. Dát mrtvej. Hej, teď mi ta pumpa dala krásně za 100. Nedala za 95, na schvál dala za 100. Vždycky. Tony, tady máš bandáže. Cozy Campfire. Hacker. Další tady dole, u mě. Au, dostal jsem. Jsi dole, jo? Jo. No. Počkej. Ježiš, on má tam tu. Já ho nevidím, já jsem slepej. Tady je. Ty vole, já nedám nohu, konečně. Ještě si myslím, že mu nedám ani hit. A tady další běží. Ne, teď dva u mě. Tři jsou u mě. Jdeme náboje. Ho. Pistolku. Já ti je nevyhodím. To jsou strašně špatný. Trefíš je. To ne tak hodně, pomaličku, s tím AKčkem. A máš 4 náboje do brokovnice, no. To počkej. Ano, ta AKčka má pak strašně velký odstřílení. A já nemám ani shieldy, nic. To jsi tam karty, Roman? Nebo jdeš to? Aha, ten druhý to. Co on měl z toho? Dalších? Aha, on si dal bandáže. No, ale já neměl to. Teď, no. Já neměl shieldy, nic. A dobrý, první hra 3 killy. Ani náboje. To pohodě. Jo, byl jsem v tom kasínu v GTAčku. A? Nejdřív mi nabízeli, že mi dají peníze herní. Nakonec jsem přišel ke každé věci, jako ruleta a takhle, a nic. Nic tam ti to napíše, že... Protože ono to v GTA, tak oni udělali takový update, prostě, že tam si můžeš otevřít své kasíno, nebo prostě to. A tam jsou ty hry, taková ta ruleta. A to nemůžeš dělat, protože Česká republika to je zakázala, ne? Počkej. Jdu na cílo. Ok. Jo, tak já to taky. Kdybych nečetl chat, tak asi neříkám honem, že prostě do necelých 9, asi 3-4 hry a končím. Někdo zase neumí, přesně, někdo neslyší. A nevím. No, Fazare, já ti to nemůžu přijít, se neznám. Na Antarktidu. Co bys tam dělal? Tam už ani medvědi nežijou. Jen procházet, přesně, jen procházet. Tam můžeš jen procházet. Pardon, já jenom procházím. Odkaže to pocházíte? Já jsem říkal, že jenom procházím. Aha. No. Už je zase čůrat? Nenáš svůj kouřek. Takhle. Může i očima, nebo tak, já nevím. Růžová se mi nelí. Co mi tady na tom pravdivý? I sick. I was going to subscribe and you can share it to your friends, but I'm not ending. It's only for 1 week because I will come to Antarctica. Já nevím, jak se řekne dovolená. To my free time. Není to summer něco? To je blbost, jo? No, co jo. 14 days of summer. Night, summer, night, free, fun. But don't worry, sick. Holiday jsou prázdniny. To není dovolená. Co myslíš na ten nový rap? Jen tak. Ten tečko C shopu epický? No, už je docela starý za prvé. A jako, jde to, ta bledá nic moc není. Čili to je jako takový zředěný kakao, nebo já nevím. Jo, no s vodou.
se líbí ten krumpáč Guandel. Hodně se mi líbí. Ale bohužel ani nemám reakci. Čau Štefane. Ach jo. Já to bylo to není clickbait, ale chtěl jsem vědět jenom, kdo tady chodí na streamy a kdo ne. A každý den na streamu říkám, že jedu na dovolenou, ale ok, no. Když to nevíš, tak... No stres. Je poslední stream, ale před dovolenou, přesně tak. Ale dropni like samozřejmě, Štefane. Já si myslím, že kdyby to byl reálný live stream, takže by byl tady normální počet lidí a zbylých 3000, nebo zbylých 2900 odběratů by nic nevěděl. Zvadne. Roman jede taky v pátek. Pryč. Klasika. Přesně tak. Ne. Ježišmarja, can you add me and send me Hele, first, drop a like, okay, please. To asi jel na Kubu proto, ne? Došel tabák. Jo, Havana, to se musí vychutnat. Mě ne, bervíku zatím. Mě vůbec. Please, I'm a poor default. Hey man, I already sent you. But did you subscribe? Hele, Jsem tady. No? Týpek. Can you add me and send me gift, please? A teď prosím, no, please, I'm a poor default. Takže je to defaultní skin. To je chudý. Co? Ban? To je jedno, to je. Jako, sice ani nepozdravil, ale zase tak. Za tohle bych mu ban nedal, jenom prostě se zeptal, požádal slušně. No, ale nepozdravil. No, ne, my prostě nemáme rádi taky lidi. A Ondra to říká i v angličtině, v češtině. Takže 300 sekund varování. Dobrý. Já bych mu dal 400. Nice. Nightbot by mu dal 600, protože Nightbot dá za 600, ale já bych taky dal větší bany, jakože třeba na den, kdyby to šlo, jo, ale tam prostě nemáš. Chápeš, nemáš prostě na výběr. Jako já málo kdy dávám 300 sekund, já dávám většinou jenom permaban, když už se do toho opřu, tak to je kompromis. Nesmí se zase Romane opírat až moc, víš jak to dopadne. Jak? Mohlo by tam něco rupnout. No, tak to rupne, tak co už. To už jde, tak Boská moc, no. Neuděláš nic, to je osud prostě. Ano. Ne, tak já nedávám jakoby hodně tromba. A co? Se jenom uměj chovat. Hej. No. Oni se sami kazej. Tak. Přesně tak. Ale potom chodí ještě na dalších svých účtech, dostanou na každý účet, no a mají to. Ale mi řekni ty vole, že si dají tu práci s tím, rozumíš, tak místo toho, že by přišli a prostě v klidu vole koukali, nebo prostě, když je to nebaví, tak ať sem nechodí. Jasně. Rozumíš? Jako na co, jak říkáš, na co mít 100 účtů, když stejnak nejseš ani na jednom. No, jasně. A když prostě mě něco nebaví, tak tam prostě nechodím, hotovo. Přesně tak. Hele, tady jsme dlouho nebyli. Jo, no přesně, já taky jsem si říkal. Hele, co jsem to chtěl říct? No, od té doby, co zbourali ten hrad. Jo. Tak to už vůbec nechodíme. Už tam chodíme sem tam, no. Čau Gipsy, to není live stream, tady je vidět i ta jak už to říkám po několikrát dneska, tady je vidět ta neaktivita lidí. Já řeknu každý den, že prostě ve středu jedu na dovolenou. Takže je to poslední stream, ale před dovolenou. A já jsem vás chtěl nadpálit, vy co sem moc nechodíte na stream.
aby to prostě poslední stream, no, jako to není. Může to být poslední stream, ale nemusí to být, protože si chceš ještě před dovolenou odpočinout, zabavit, zkontrolovat a tak dále, jenže tohle asi nechápou. No jasně. No, tak kolik je? Bude za ně to dělají maminky a tatínkové. Jo, mami, přines mi prosím tě maminko, prosím tě, přines mi nočník. Přesně tak. A maminka odpoví, co to je nočník, prosím tě. Nechceš raději plenku? No, ne? No, to by bylo lepší. Ježíš zas. Ale napadlo mě, jestli jsme, až se vrátíme z dovolený, tak máte ten Ghost Recon, ještě možná dneska to Filip stihne, ale napadlo mě, jestli bychom nechtěli udělat i série, víš co to je podcast, Roman? Ne. Podcast to je, že o tom hovoříš, nebo tak nějak, ne? No jako, je to prostě, nic bys, jakože jenom bychom si třeba popovídali o nějakém téma, jakémkoliv, jakože ohledně třeba YouTube, ohledně streamu, upřímně se k tomu nějak jakože, ne jako, nej to odpovídání na otázky, ale prostě... Ale už mě takovýhle věci nějak jako moc neberou. No jako, to je pravda. Co už? Ale jako může něco, když je na takovýhle povídání moc jako nejsem. Ne, nechci, to mi nedávej, to mi nedávej. Není náhodou. Fuj tajbal. Ale mám tu tvoje nejoblíbenější 2 zbraň v této hře. No, tak jestli máš pro mě heavy, kámo. No. Tak jsem to věděl jako hele, ta zbraň začíná na heavy. Ta zbraň začíná na heavy. Jo, ale dokončíme to. Já ti taky něco dám. Hlad. Hele, je to heavy AR, jo Roman, je to heavy AR a Wurst SMG. Dík moc. Slyšeli... Ale heavy AR, jo, začíná to na heavy, je to heavy. Slyšeli jste heavy někdy datla? No. Tak tahle zbraň je něco jako datel, Takový bait, no není to bait, není to ani clickbait, to je pravda. Ale Roman, to sluchátka. Nedává. Počkej. Co tam píská? No to bylo teďko, ono to někde prostě to. Počkej. Co vy tady máte týpky? No. A já si střílím na drony, že jo. To je dobře, ne. Ale to není všechno, ještě jeden by tam měl být někde. Zastavíš nás? Abych nedostal... Počkej, sám medkit, tak jo. No, tak to si nás zastavil. Čau Vítě, cože to teď moc nejsem, ale nestěl to. Pojď Vítě, dropni lajka. Nepoč mi ten počítač. Ne, teď jdem na dovolenou. Takže až tak my budeme zpátky tak týden až půl, 2, ne. Pojď sem, pojď dovnitř. Pojď sem, pojď. Počkej. Je, ty máš boku. Kodně mu díkej to, Mejzera. Jo, dík. Mejzera, tady máš. Já nevím jak bych, no, nevím proč to, no. To nevíš. Neznám ho ještě jméno nevím. 30. mám svátek, tak to je strašně těžký, víš co, v prosinci, takže... Kámo, tak já tady nemám český kalendář. A já taky, ale já si pamatuju akorát svoje a máme narozeniny. Jinak ani svoji přítelkyni nevím. Když se ráno probudíš, tak nevíš ani to, Kuba má 3 dny po mně. A to jsem zjistil až teďko nedávno. Ten já nemám hlavu na takovéhle věci, no. To nevadí. Ale to budeme snad zpátky, no, nějak do 2 týdnů. Romane, hlavně, že se dostaneš domů, víš co? Čau Honzo, to není poslední stream, ale to poslední stream před dovolenou. Protože já zítra jdu na dovolenou. Tak já jedu hned, počkej. Chvála bohu, konečně bude klid. Já srandu. Ale tak víš, co je dobrý, že ty si koupíš Battle Pass ve čtvrtek, ale budeš muset jít brzo spát, protože v pátek jedeš do Čech. Nepůjdu, odpočívám furt, pohoda. Ale tady někdo byl, to už někdo vybral. No to je jedno, víš co, ale tak to je ale dobrý, že já budu dřív doma. Jakože prostě, že budu už ve středu doma, ty si jdeš kolik, pátek taky ne? Potom. No hele, já si koupím Battle Pass a já u Kuby se můžu kdykoliv připojit. Od toho PSK odnedáš, jo? On je jako klidně backupse. Já vím, no. A možná si vezmu PlayStation sebou, já ještě nevím, ještě se domluvíme. To si neber, pohodě. Jo, vezmu.
Ne. Bude pařit za jízdy, že jo? Tak když jedu autem, tak mám Nintendo Switch, takže pohoda. Jo, oni vydali novou jo, verzi. Jo, vezmu si jako Nintendo, já si beru. Jo, to je pičovina. To je úplně stejný výkonný jako ten To je menší. něco jako s tím Gameboyem tenkrát. Čau Filipe. Hele, Piškote, ty hraješ nebo? Tady máte někdo Skara. Tady máte někdo Skara. Jestli můžu. Jo, vem si ho. No, já mám tady tu zlatou tu, to je lepší jak Skar. Pro mě teda, jako tu to dává brutální spray. Jo, infantry. Ne, to není infantry. Jo, tu. To je... Ten si myslíš. Počkej, jak se to jmenuje? Tactical Assault Rifle. No, taková taktikálka. Když než on sem doběhne. Já běžím. Díky. Já dát. Tady na. Počkej. Tam si můžeš říct tohle. To nejde, počkej. Konečně. Vem si to. Jsem myslel, že mi už normálně nechceš dát toho Skara. Co bych s tím dělal? Střílel. Čau Simone, jak to musíš lát stream, ale... Piškote, kde jsi vole? Před dovolenou. Před dovolenou. Cože? Na dovolenou zítra. Kouše? Ty jsi na bloku? Jo, Piškot je za horou. A to s ním, tak pak to přímo. Piškot je solo squader. Piškot je solo squader. To je samotná sniper rifle. Já jsem byl až tady. Dobře ty. Dobře. Mě ale fascinuje, jak on se to umí hrát, jo. Ale že vůbec nemluvíš ty vole, co se děje? Co? Mikrofon nebo... Slibuju. Nerozumím ti, teď ti to tam nějak zarachtalo. Už budu, slibuju. Ty jo, no, tak máš tak jediný štěstí. Co on za drpný like? Piškot běhá kilometry. Nechceš tady... Čau Kubo, drpný like. Jak se máš? Protože není olympiáda tady ve Fortniteu. Hele, typci na tom závodišti. Kde? Jo, tamhle. Jo, tady vidím. Hele, dostal? Jo, nevidím. 25. Tady. Dostal 70 ode mě, dostal 80 s tím grátem. Pěkně, já tamhle vpravo ještě jeden skákal teďkom. Hele, baka, nechoj tam. Ne, to mi nebude ubíjat, ne? Jo, tobě ne vlastně, tobě ne. Bacha, je napravo, jsou napravo hoši. Dostal jsem za 60, jo, za 80 ještě kod. Jsem mrtvej. 54. Jsem mrtvej. Tam nahoře s kombatkou. Ne! Do píči, Lazal metky do ruky, do píči! Co to? Ty tam přišel a najednou otevírám celou táhničku a teď... Smrdí skunkové. Dneska 36, no co už no, tak odběratelé přicházejí, odcházejí, ale tak to je jedno, Teď jo, to je jako v životě. Narodíš se, umřeš. No ale my jsme nesmrtelní. Dokud nepadne internet. No to je zavost. No nic, dám poslední games pro dnešek. OK. Jasně, Mediku. Vy ještě hrajete. To nechci ne. Dobře! Ale... Tak kompromisně, Samuel! Tak říká Roman, Samuel! Já jsem to zase lívnul omylem. V pohodě. A je tryharder tady to. Ne! Třiápka! Do bíči. Jdeme si znát ve středu. Ne, ve čtvrtek je nová sezóna. Ve čtvrtek v 10:30, pokud bez všechny servery
měli normálně jet co nejrychle, jako jestli takhle půjde nás by to mělo jet, pokud nebo nějaký s tím problémy. To jako minulé, to místo v 10, to zapli až 11:30. To bylo ve 12. Nebo tak nějak. No. Hele, jdu na rychlíčí go a jdu zavolat tomu Filipovi, jak to vypadá ještě s tím, jo, Ondro? Jo, s tím Ghost Recon, jasně. Jo. Fuj! Co? Fuj! Fuj. Fuj. Jak se máte lidi v chatu? Mají se dobře. No, taky mi napadlo. taky mi napadlo se vzít ten pláštík. Nějaký. Jo. Jako na to, jo. Dáme si stejnou. Jaký máš pláštík? Tenhle. Jo, a ty to ne? Jaký máš pláštík, ukaž? Ten World Cup. Jo, barvičku... Jakou si dáme barvu? Vyber. Mně to je jedno, já jsem ten World Cup. Ten, no. To je jedno, mně to je úplně jedno. Já právě nevím, jaký. Počkej, já najdu tu ikonu. Kde jí mám vůbec? Jo, no, ještě ji nevidím. World Cup, kde mám? To nemůžu ještě, jo, už. Tak, já nevím jakou barvu, je to jedno docela. Jakou máš na barvu? Já nevím, modrou, ale ta se k tomu nehodí, dal jsem si fialovej. Asi Kuba, modrou? Dal jsem si fialovej. Tak jo. Tady ten, jo? Máš stejný? Já počkej, já to nemám ještě. Počkej, tady ho mám. Ukaž. Jo. A teď 33 bervíků dokonce, to byl luxus. Dobře se máš, to jsem rád. Ale co je to vlastně s tím overtimem přesně? Jsem to nějak všechno přehlídl. Dal si už ten gól, ne? Gól. Je v tom overtimeu nebo jinde? No, v overtimeu. Ten gól s tím míčem. Jo, to jsi mi včera vlastně, to jsem dal jeden, no. Já mám se tam celá u nějakého skeletona. Kde to je? Jo, to je, jak byla ta příšera, tam půjdem teďka. Na hlavu té příšery půjdeš. OK. A score goal, to mám dát s čím? Score... To úplně dole? Jo. To je vedle to, ta fotbalová hala, dá tam gól. Aha. Ale Mezre, proč ty nemáš týr, ty jsi neudělal všechny challenge, já nebo? Já nějak nestíhám a pak mě to na chvíli přestalo a taky mě to nakrklo kvůli něčemu. To je škoda, že to nestíháš. Nevadí. Ale furt máš 36 hodin. Hele, takže jsem mluvil s Filipem. Tak opravdu. No. A říká, že už to má stažený. Fakt? No, akorát, že teď právě začínají chlastat s klukama, takže to nevidí jako nějak, že by asi se ještě dostavil. Ale že zítra určitě dáme. No, já jsem zítra prečal už. Aha, to takhle. No tak dáme dneska o dvou, no, nebo jestli ještě má někdo Ghost Recon, no. Jo, ale tak dneska dáme ve dvou, jenom začátek nějaké No, odzkoušíme to, uvidíme co jaká. Ale já doufám, že tam nebude nějaký ten tutoriál, jakože ne tutoriál, ale víš co, ten na začátek. Já už to mám dohraný. Ale počkej, že mi to překvapuje, ne? Ale já se musím podívat, jestli tam vůbec to stažený, ale já bych to měl třeba do půl hodinky, takže to by bylo v pohodě úplně. No jako ta hra má 70 GB, jako to bys neměl asi do půl hodinky, jestli ji nemáš. A můj internet to je vesmír, neboj se. To můj taky, a stahovalo se to asi 2 hodiny. Počkej, já si myslím, že to mám se. Počkej, podívám se jenom. Já bych to stahoval...
3 dny. Ne, hodinku asi. Když blbne internet třeba z tepla. Fakt? Consequences Ghost Recon Wildlands. Aha. Jo, takhle. Já mám kabel. Já taky na kabel. A tady všechny kabely, i třeba co máš normálně osvětlení, jakoby co je na ulici, nebo prostě všude možně. Přívod do toho, tak je všecko podzemí vedený. No tak tam se to chladí, jo, jakože na to nejde to teplo, no. No, jasný no, tady prostě nic není. Tady třeba když je úplně mega bouřka, tak prostě elektrika jde všude ve všech domácnostech. To máte taky like. Hype 4, 7. Což mají třeba jako dobře vymyšlený tady to. Jo, že třeba jako když jsem byl v Čechách a prostě najednou bouřka, bum, vypadne elektrika. Spadne na to strom. Tak přesně, někde to přeruší vedení a nada. Tady neexistuje, tady může bouřka, hromy, blesky, krupobytí a nic se neděje, ani nepoznáš. Já bych ještě něco dodal, ale to už by bylo trošku rasistický. Nebo... Proč? Hromy, bytí, blesky, samozřejmě třesky, plesky, ale pak... Snad ti to došlo. Jo. Jo, ale tak nebudeš na streamu, no. To nejde. Tak kam jdeme? Loot Lake? Kam skáčem? Jo, já dám Lake. Se podívám na to oznámení. Jenž tak steká to PSko, co to je zase? Přehřátej. No přehřátej ani ne, ale to je prostě... Co mi to ukazuje, že já ani nemám puštěný vám dobrý. Jako jo, tyhle, minule jak se mi vyplo, tak to jsem z toho byl dobře pič, to jsem z toho byl piči jako. Ale na to si neudržel ruku jako, absolutně. Co už? Hele, tady taky padá někdo, tady lidi jak svině, už jak tady není žádný loot. Kdo to tady označil? Vám jebe? Jste vy normální. Co označí a vám jebe. Už. To jsem ne, já jsem označil někde úplně do hajzlu. Tož dojebalo. Ale to... Počkej, Piško, jo, Bedgar ještě letí. Mám takový problém, Roman. Ono, já to mám stáhlý. Tak to běž do píči. tak dáme dneska ještě... Tak to běž jako upřímně do píči, jako jo. Nestačím. Ale já to nevěděl. Tak ty vole, máš na to celý den, ty vole. Tak tady stahovat, dělej. Já to budu mít, hele, já to mám stahovaný už, já už to teď stahuju. Tak dělej. Ono by to šlo i přes noc, protože no, to bude rychle, neboj se, hele, já si myslím... No, ale já to mám 30 mega za sekundu, takže já tam mám šanci to dát. Jo. To bych taky bral. Hele, teď mám sice vysoký ping, ale mě z toho hraje furt normálně, takže pohoda. Jo, já mám asi pro karty, co vy na to? Je tam jeden no skin. No. Nemáš skin? Nemám, jo. Cože? To je taková demotivace. Co? Jaká? Mám pro karty. Ale to ne, ale pro na tvoje asi nestihnu. Jsem nejblíž. Víš, že ho nahoru byl snědej. Tamhle je napravo. Tam je pravo. Co? No, jo, tamhle. Je tam sám, nikoho jsem dalšího neviděl. Už je dávno pryč. Dal jsem jít? Jo, dal jsem, počkej, já vezmu kartu mezrové. Já musím mít pro tvoje, ať víš co. No. Já nechám tady to týka. A Bacha má tu heavy. Ale jsou dva. Zleva, další. On má heavy sniperku, vrať se! Děkuju. Tak ono je to stejné, než tady umřu. Neumřeš, ty to dáš. Ale má 20 sekund. No právě proto se dávají metky, ta jsem na hit. Ne, skoč do toho a vyleď za mnou. To dáš. Nedá. To by nešlo. Jsou mrtky vyjebaný. Ahaj, nebo Gige. Ale nebo to, není to Black Knight náhodou? Jo, je to Black Knight. Co piči, proč my máme zvat takovýhle štěstí na takovýhle sráče, ty vole? Proč to nemůžeme mít tak jako třeba Ninja, vole, že hraje se sevenou skinama, vole? Jo. A nechaj ho. A na internetu dělá frajera, vole, jaký to je zabiják, vole, jak je tam trolí a všecko možné. A nechaj ho sebrat, tak schválně mu tam naběhnu, já jsem na to na nějaký koukal. Ale Roman, no, kolik máš ještě franků na PSku?
Nevím, musel bych se podívat. Počkej. Robo, dej tam ready.